Na týden jsem věděl, že můžu utratit nějakých 42 liber, možná 1500 korun. Tak, tři firmy, kde bys řekl roční obrat? Ta první bude zhruba milion a víc měsíčně, coachingová je taky přes milion a víc a vlastně softwarová byla sedmiciferné číslo v dolarech. My jsme se domluvili, že uděláme takovou jako real-time coaching. Tak jak by to probíhalo? Já říkám lidem, že náš život je odrazem našich přesvědčení. Pokud věříš, že tenho život je dar, tak najdeš tisíce důkazů. A vlastně tam vidím ten největší úspěch, že oni zdvojnásobili svojí obrat a pracují dvě hodiny denně. A vítám vás, přátelé. A dámy a pánové, ladies and gentlemen, Dovolte mi, abych dneska přivítal hosta, který přiletěl uh, před pár dny z Ameriky. Je to sériový podnikatel a coach Václav Tomonet. Vaško, ahoj. Díky. Jak <laughs> <Díky. Díky. laughs> se máš? Skvěle. Krásná neděle. Nějaký jetlag nebo něco takového? <laughs> ne, já zase v úterý letím do Dubaje, takže si to tak vyrovnávám. Nice, nice, nice. No tady budou teploty hodně, hodně nízko. Uh, klasika pro mě to znamená uh, vytáhnout z garáže 750 litrů káč, dát si ji na terasu a napustit na otužování, což je jako ideál. Ale je to teď 8 měsíců trošičku uh, cold. <laughs> je to tak. Proč vlastně tolik lidí nemůže uspět, když naplňují své cíle? proč nemůžou ospět, když naplňují své cíle? Hmm. Jak to přesně myslíš? Mně se zdá, že hodně lidí jako jde za tím svým snem, za tím svým cílem, mm -hmm. ale třeba buď toto jako vzdají moc brzy, což mm -hmm. může být jeden ten, jeden ten uh, ukazatel toho, proč vlastně jako nemůžou dosáhnout toho, čeho chtějí, no. Možná takhle ta otázka. Proč někdo nemůže dosáhnout toho, co chce? Mně mm -hmm. přijde, že ten první krok jít trochu zpátky je ten, že hodně lidí neví, co chce. Jo, dneska skrz sociální sítě člověk si myslí, že chce, co tam vidí. Takže ono vidí někoho šťastného, kdo letí na dovolenou, tak si řekne, já taky chci na dovolenou, že to mě udělá šťastným. Ale hodně lidí se žene za cíly, které úplně jako nejsou jim své. Takže oni třeba se ženou za těma autama, pak si je koupí a zjistí, že vlastně za týden už jak kdyby ta emoce, kterou hledali, vyprchá. Hmm. Takže hodně lidí nestráví sami ze sebou dost času, aby vůbec popřemýšleli, co vlastně chtějí. A to vám žádná sociální síť nedá, nebo YouTube video. Hmm. Proto já doporučuji lidem první si sami se sebou sednout, třeba na víkend dát si nějaké ubytko v přírodě a fakt popřemýšlet, co vlastně chci v tom životě, co mě dělo šťastný, když jsem byl menší, kdo mě inspiruje, co mě teďka těší ve svém životě. Aby člověk vůbec našel to ten cíl, za kterým se hnát. Jo? Takže to je takový první věc. Hmm. A protože pokud si člověk dá cíl, který není úplně jeho, tak mně přijde, že je strašně lehké se vzdát. Jo, kdyby mě třeba řekl, hej, pojďme, pojďte trénovat na maraton. Hmm pokud mě to vnitřně nedává moc smysl, nevím úplně, proč bych to dělal, tak to taky asi vzdám, že mi to nedává smysl, takže jakákoliv překážka se bude zdát velká. Ale pokud ty mě řekneš, opravdu chci si konečně postavit baráček, tam vychovat svého syna, být tam se svou manželkou a vytvořit úžasné vlastně zážitky a fakt cítím to nadšení, <hým> tak je mi jasné, že i když budeš mít obrovské překážky, tak to zvládneš. Hmm. Takže to bych dal jako takový jako první bod, je, že lidi neví, co chtějí. Že většinou si berou ne úplně inspiraci, spíš si jako říkají, to chci taky, protože tam to tam, tam tento chce taky. Hmm. A pak vlastně to lidi vzdají, protože buď ne, nemají jasný plán, hodně lidí nemá plán, jo, řeknou, chci začít podnikat. Super. Chci mít finanční svobodu. Kdo nechce? Prázdný. No. Hmm. Chci cestovat. Kdo dneska nechce cestovat? No někdo nechce. <laughs> Jasně. Ale, A, ale většina lidí ti řekne, chci cestovat, chci mít finanční, lokační svobodu, časovou mm -hmm. svobodu. Sk super, to chce i bezdomovec na ulici. To není něco jako wow. Ale hodně lidí neví, jaké kroky dělat, aby se to fakt stalo realitou. Mm -hmm. Proto mě přijde strašně důležité jako vědět, co uděláš každý den, aby se z tomu cílu dostal o krůček blíže. Mm -hmm. Víš, se udělá bezdomovec, když najde počítač na ulici? Jako první? Prodá. Ne, otevře koš na ploše. <laughs> jsem viděl včera taky mm -hmm. jako, hodně na hraně. Jako. Mm -hmm. Tak, pojďme um, tě identifikovat mm -hmm. um, a trošičku rozebrat tvůj příběh čísla. Mm -hmm. Tak, jaký máš dnes biznis? Mm -hmm. Vlastně moje první firma, kterou jsem začal tři, tři roky zpátky, je BuE Ad se jmenuje, je to mm -hmm. vlastně marketingová firma která se hlavně soustředí na výkon. Jo? Takže hmm. pomáháme e-shopům vyrůst jejich obraty a tohle hlavně děláme v Americe, v Kanadě. Teď jsme ji přibrali pár českých klientů, ale poslední tři roky to by převážně Amerika, Kanada. To byl nějaký můj cíl od začátku. Hmm. Takže to je první firma. Druhá firma je Mindshopener, která je coachingová konzultační, kde pomáháme vlastně podnikatelům, aby ty své firmy vyrostly rychleji. Hlavně se soustředíme na takzvaný mindset že většinou ten úspěch firmy nebo neúspěch firmy stojí na tom majiteli. Mm. Takže když majitel je slabý, vystresovaný ve strachu, tak většinou ta firma taky nefunguje. Mm. Takže vlastně my pomáháme firmám, hlavně majitelům, aby ty firmy jim rostly. Dneska máme 1500 studentů z nějakých 65 států světa. A třetí firmu, kterou jsem měsíc zpátky prodal, byl software, který pomáhal e shopům lépe měřit data, trackování a všechno kolem toho. A to jsem prodal uh, do Ameriky. Takže mm -hmm. to jsou nějaké tři firmy. <laughs> Takže první exit? První exit, ale hlavně, co chci dodat, je, že vlastně před třema lety jsem stále rozvážel jídlo pro Uber Eats. Mm -hmm. jo, nikdo v mé rodině nepodniká. Vlastně studoval jsem v Anglii výšku, a abych se nějak uživil, tak jsem rozvážel jídlo na kole, což bylo prostě mm -hmm. pain. V Anglii prší pět dní v týdnu. <laughs> ale já jsem v Anglii byl, v a jel jsem takový svůj anglický sen a <laughs> Mě to teda bylo v blbě. <laughs> <laughs> ale uh, Anglie ne, no, mě se jako počasí Taky ne. Uh, very bad weather. Přesně jo? tak, <laughs> takže takže přesně stejná, úplně stejná zkušenost mm. za mě a vlastně mu, a jenom tak pro představu, jako můj rozpočet byl 6 liber na den, jo, abych nějak vyžil, takže vlastně na týden jsem věděl, že můžu utratit nějakých 42 liber, což je s tím kurzem, co byl dřív možná 1500 korun, hmm. Takže vlastně za čtyři roky jsem byl dvakrát v restauraci. Takže jak kdyby jenom to chci dát do perspektivy, že hodně lidí se podívá na ten... Teď? Teď, na tu kapitolu 15 a myslí si, že prostě to nedokážou, nebo jsem měl nějaké výhody, nebo jsem hmm. v něčem strašně jiný než oni, ale vlastně ať jenom vidí člověk ty předešlé kapitoly, kde jsem začínal. Škoda, že to není takový ten jako success story, jako overnight success, jako, <laughs> že si včera začal ano. nebo v pátek a v neděli už jako ti to vyskočily ty akcie a, ano. a mezi tím si napsal za tři hodiny e-book, prostě ano. jak si jel úbrem prostě do té banky. <laughs> a ne, ne, než si se stačil podívat na konto, tak tam není miliarda. Ale no, tak většinou není, že jo? Na, a mně přijde jak kdyby, že je to fakt, že. Že je to výsledkem našich návyků. Jo? Hmm. Pokud člověk jí nezdravě jednou, tak se nic nestane. Hmm. Pokud již nezdravě rok v kuse každý den, tak máš asi problém. To samé bylo u mě, že vlastně pro někoho ta cesta tři roky se může zdát moc, pro někoho málo, ale pro mě to bylo, že každý den jsem naskládal různé návyky, k různé kroky dopředu, které mě pomohly vlastně ve výsledku. Tu cestu urychlit. Já tomu říkám takzvaný jako násobící efekt no, hokejka, hmm. že vlastně ty můžeš na něčem pracovat. Kodně na fitness. Ty tři měsíce makáš, ale ten progres je minimální. Ty se podíváš do zrcadla, a ještě nevidíš nějaké změny. A pak, jakmile to začne nabírat, jak hokejka na konci, najednou takový strmý pád. No, vzrůs radši. A vlastně to samé se dělo i u mě. Hmm. Já když jsem začal, tak jsem právě měl jasný plán, co udělám každý den. Natočím 10 videí. Pro potenciální zákazníky. Budu hodinu studovat prodej, oba víme, jak je prodej důležitý, a budu 15 minut si vizualizovat ten svůj cíl. Takže uh, jsem velký fanoušek vizualizace. To je úžasné. Já jsem se třeba s vizualizací poprvé setkal, když jsem četl knížky jako uh, mě, který prodal své Ferrari, ano, ano. A Robin Sharma, úž, úžasný, Robin, tak to je tak jako ano. inspirace pro jméno syna, <laughs> Robin Hood, Robin Sharma a Batman, ano. Batman ano. a Robin, ano. jo, takže <laughs> tak. Ale já jsem tě přerušil, pojďme uh, dát nějaké čísla, protože dneska As lidi ano. mají hodně rádi jako takový to jako uh, ty data ano. a pak půjdeme trošičku jako hlouběji uh, po tom příběhu. Tak, tři firmy, bys řekl roční obrat, jestli to víš. Tak je, ta první bude zhruba 15 milionů plus. Mm -hmm. tam, je zhruba, Přeských. Ano, Přeských. tam je zhruba ten milion a víc měsíčně. Coachingová je taky přes milion a víc. To teďka bude ještě víc, protože teďka máme nové plány. A vlastně softwarová byla sedmi ciferné číslo v dolarech. Mm -hmm. Tam ještě nemůžu o to tom mm -hmm. moc mluvit přesněji, že to máme NDAčko. A ten prodej asi probíhá, ne? Přesně, A kdyby už je všechno dokončeno, už proběhla první platba. Mm -hmm. Tam ta platba je jak kdyby rozkouskovaná, ale ta hlavní už proběhla asi dva, tři týdny zpátky. Jo, občas jo. jsem se díval do justice vlastně na tvé firmy, jak to tam máš jako strukturovaný a tak. Možná se zeptám rovnou, uh, My Entrepreneur Aha. SRO, sídlo ve zlíně společník ze Skocka. Anglia. A Anglie, jasně, Anglie. Uh, Máte jako nějaký LTD pro svět nebo, nebo je vyloženě jako česká entita právní? Jako ta hlavní je česká. Mm -hmm. a hlavně kvůli tomu, že já více řeším tady tyhle věci, můj společník je víc na marketing a takové, co dělá v té firmě. Takže mm -hmm. já, já jsem to chtěl mít tam, kde to mám pod kontrolou. A zároveň v Česku jsou ty daně výhodnější než v Anglii, mm -hmm. takže vlastně naše hlavní je tady v Česku. Takže jako je to výhodný mít českou a firmu a vlastně podnikat globálně? Když to vezmu takhle? není tam žádný rozdíl. Jako hmm. pokud bychom byli v Dubaji nebo v Anglii, tak si myslím, že tam nebude žádný rozdíl. Hmm. Jo, jenom tady, je, jakož úřady jsou trochu pozadu, tak někdy nechápu vlastně, že všechno digitálně, jak to hmm. všechno funguje, ty fakturace. Co to je tady to stripe? Ano, ano, přesně. Ano, je to, tady, jako, to není Takže zvykají neví, si, ale jinak vůbec tam není, jako lidi si, se vždycky mě ptají, ty, ty podnikáš s Amerikou, jak jsi to dělá? Začal jsem na OSVČ tady v Česku, jakmile hmm. to vyrostlo na nějaké čísla, kde už tu daňově dávalo smysl mít firmu, tak jsem si tady založil SROčko a je jim úplně jedno, že do New Yorku fakturu se zlínskou adresou. Mm -hmm, mm -hmm. Neměl jsem žádný problém. Mm -hmm. No a tak ptám, že to může být jako inspirace pro ostatní, třeba, který uvažují o nějakém globálním biznesu. Přesně. To... Říkáme, kdyby, že všichni jsme omezování těma limitama, co na sebe dáváme. Mm, jo? Mm, Takže prostě člověk mě přijde, že někdy bojuje moc za to za ty svoje přesvědčení. To nejde podnikat takhle, to nejde. <laughs> Jde to prostě, když člověk nehledá ty překážky. Jak kdyby strašně moc lidí říká, ale co když založím si ve firmu v Česku, pak mi klienti budou říkat z Ameriky, že jsem v Česku. Ještě nemá žádný klient. <laughs> mm, jo, mm, že strašně moc někdo přemýšlí o kroku 10, mm, i když je na kroku 1. Mm, Takže prostě mě přijat člověk se soustředí na ten krok, co je před ním. Samozřejmě, když pak otvírá nějaké obrovské firmy, tak jo, ale pokud začíná první firmu, tak je hlavní dostat toho prvního klienta, co ti zaplatí, ať máš důkaz, že to fakt funguje. Mm -hmm. Ok, uh, pojďme teda na začátek. Jo, jo, jo. Tobě je 26, mm -hmm. si ze Zlína, a jsi 97. Dvě věci máme, nebo jednu věc no. máme společnou, jsme ze Zlína, a ty si o deset let mladší než já přece. <laughs> <Pěk laughs> a jsi <býrán. laughs> a... Já jsem Kozorok, takže uvodem máme jakoby, ty růžky. Na, na, na. Um, jak sebe vnímáš jako nadcházející podnikatelskou generaci? Je to jako jiný? Nebo nevím, jak se jako zeptat. Jakože, uh, už jsme generačně jako od sebe a mně se líbí, jako jsi hladovej. No? Prostě ta generace. Málo kdo z té generace je vlastně hladovej. Souhlasně. Při... Zase nemůžu jako mluvit z velké zkušenosti, mm. že někteří podnikají od 16, takže už mají Jasne. 10 let teďka mám 3, 3 roky zhruba. Mm -hmm. Ale za mě, co cítím, je díky těm sociálním sítím, tak člověk vidí jenom ten úspěch a nevidí tu cestu. Jo, vím si, že vidíš někoho na Instagramu, kdo má 26 let prácnu. No? A lítá si soukromým letadlem. Mm -hmm. A ty prostě žiješ s mamkou a máš brigádu za 150 na hodinu. To je úplně. Je, nevím, to je tak diametrálně od sebe, že ty ani nejsi motivovaný, protože ten, mm -hmm. ten rozdíl je obrovský. Kdyby naopak viděl borce, co vydělává si tisícku denně online, mm -hmm. tak najednou si řekneš ty o to jde. To je dosažitelné. Jako, dosaž... to... Proto jako často já říkám ten svůj příběh, aby lidi neviděli mě kapitou 11, ale řekli si, ty Teď on není o nic lepší, on prozvážel Uber jít, byl nerd, hrál počítačové hry, všechno. Mm -hmm. Takže proto já to často opakuju. A příjemně, že ty sociální sítě, že tam člověk ukazuje jenom to dobré, nebo prostě ty jeho highlighty jeho života. A pak člověk prostě sedí doma znuděný, trochu v depresi, projíždí si to a vidí, ty jo, ten se má, ten mm -hmm. se má. A tak je tam ta paralýza trošku toho, že dneska informace jsou tak dostupné. Mm -hmm. Vždycky, když budeme do minulosti, tak knížky byly pro nejbohatší, že se psaly rukou, že prostě bylo tisíce kopií. Ale vlastně dneska na YouTube najdeš cokoliv. Chceš se naučit stříhat? Super, na YouTube to mhm. najdeš. Chceš naučit se lépe mluvit anglicky? Najdeš to na YouTube. Takže mně přijde, že je všechno tak jednoduché, ale někdy v tom je ten problém. Mhm. Jo, že ty si jeden klik od toho, aby se naučil angličtinu, ale díky tomu už nemáš ten jak kdyby, hlad, Protože jak kdyby je to tak dostupné nemusíš pro to nic udělat. Promiň za vyrušení, ale toto je malé reklamní sdělení. Možná znáte můj osobní příběh, ale pro ty z vás, kteří ne, tak ho naleznete na mých webových stránkách juraisutoris.cz. Ale ve zkratce. V realitách se pohybuji přes 12 let, když jsem se vypracoval přes asistenta realitního makléře až po ředitele akvizic v developerské společnosti v Praze. Za tu dobu jsem spolupracoval s desítkami investorů, kterým jsem pomáhal k dosažení jejich investičních cílů. Každý z nás má svůj velký sen, svou vizi a ta je, ať se nám to líbí nebo ne, spojena i s penězi. Přátelé a kamarádi, je mi ctí vám představit mou společnost Sutoris Invest, v rámci které spolupracuji s investory. Investování jako takové je fenoménem této doby. A právě proto mám aktuálně otevřenou spolupráci pro obchodní partnery, kterým pomáhám zhodnocovat jejich kapitál. Ozvěte se mi skrze mé webové stránky sutorisinvest.cz, kde naleznete formulář k vyplnění. Osobně vám zavolám a vysvětlím podrobnosti spolupráce. A nyní vám už přeji příjemný poslech rozhovoru. Já jsem o tom mluvil s Vítkem Schlesingrem, my mm -hmm. jsme se bavili taky ze Zlína, ano. je s ním podcast natočený. Tak vlastně ono jako dneska najít motivaci není problém, to je vlastně takový jako instantní, jako endorfinek. Mm -hmm. Ale podle mě spíš dneska, co se nenaučíš, tak je ta disciplína, jo. Definovat ty aktivity, ty kroky, které vedou k tomu úspěchu, naplnění toho cíle a vlastně jako mít tu disciplínu to jako dělat v čem jsi teda uvažoval jinak, že jsi uspěl. Jo? Protože mm -hmm. každý má vlastně... Já myslím, že dneska už je úplně jedno, z jakých pocházíš poměrů. A, jo, a jako, jestli jsi v mínusu, v čemkoliv, jako jo, v jakýkoliv výchozí situaci. Že přesně zřekl, jako dneska ty informace jsou, tak kde je ten jako klif, jako ten... Mm -hmm. Za mě je to určitě, jak kdyby já, když řekne člověk disciplína, tak stále vidím prostě takového to David Goggins a hmm. takový prostě ti, co prostě musíš, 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 prostě nezáleží, jak se cítíš, jdeš do toho, jo. Hmm. Taková ta vojna. Hmm. A mně přijde, že možná někteří lidi to fakt potřebují, co leží na gauči a nic nedělají. Ale já to mám spojené s tím, jak kdyby že člověk skoro dělá něco, co nechce, ale snaží se každý jen překonat. Každý jen je to bitva, každý jen musíš stát, musí jít cvičit, musíš pracovat, musíš navolávat, ať už je to, cokoliv. A mně přijde, že dlouhodobě to není udržitelné hmm. a dlouhodobě ani nejsi šťastný, že každý jen si jak prostě vlastně na vojně. Hmm. Proto já se na to dívám tak, skrz ten svůj důvod, proč? Proč to chci? Takže jak jsme si řekli, kr první krok, člověk musí vědět, co chce. Pokud nevíš, co chceš, tak to nemůžeš dokázat. A pak druhý krok je pochopit, proč to nevzdáš, dokud to nedokážeš. A hodně lidí, kde tam se stal zlom, že co jsem neřekl, je, že když jsem chtěl začít tu svoji první firmu marketingovou, tak vlastně já už jsem měl kurz, jak to udělat. Takže já už jsem měl ty informace a já jsem to nedělal. Hmm. Proč? Že jsem se bál odmítnutí, bál hmm. jsem se, že moje angličtina není dost dobrá, vymlouval jsem se, že ještě nevím, jak to dělat, protože jsem neměl jak kdyby tu motivaci, tu vnitřní, ale ne to, že se člověk podívá na YouTube na motivační video, to je kafe, to ti pomůže na pár hodin a pak zase potřebuješ další. Já vždycky říkám, pomůže to na, na tu hodinu cold callingu. <laughs> to je třeba výborný na to. To, to souhlasím, ale zase dlouhodobě my chceme něco, co je udržitelné. <laughs> a ten motor pro mě bylo to, že já jsem vlastně jednou dnes se tam povídal s dalšíma lidma, co rozváží Uber Eats, <laughs> tím bylo 30, 40, 50 a prostě jsem viděl, jak jsou nešťastní, nemůžou svým rodinám dát to, co chtějí. Prostě žili takový život jak roboti, prostě vstát do práce, domů, podívat se na televizi, vstát. Říkám, ne, končím. Prostě nechci nikdy dopadnout jak oni a moje proč na začátku bylo, nikdy už nechci sednout na to kolo, rozvážet jídlo a být jak tihle lidi. A to bylo mm -hmm. tak silné proč, že i když nikdo mě nepodporoval, tak já jsem prostě každý den stával v pět, každý den meditoval, každý den pracoval na své firmě. I když se nikdo nedíval, ale nebylo to, že musím dneska prostě, musíš, když se necítíš, jdeš do toho, nespi, ne, nic takového. Celou dobu to bylo, tam je ten můj sen, zatím si jdu. Mm -hmm. Každý den. A každý den mě hnal spíš ta, to nadšení z toho cíle, než nějaká bolest, jakože musím. Takže tak já se dívám na disciplínu, že člověk, jakmile identifikuje ten svůj cíl a chápe proč, a to proč není, že to chce ukázat na Instagramu, to proč je silnější než on, tak garantuju, že člověk nepotřebuje tady tuhle disciplínu, že on automaticky bude ty věci dělat lépe a rychleji. Hmm, tak se vlastně. na to dívám. Jo, skvělý, se <laughs> mu <jim> moc líbilo. <laughs> tak, um, ty teď hodně koučuješ, mm -hmm. a co třeba jako nejčastěji vlastně ty řeší ty klienti, které máš, a kdo, kdo jsou vlastně ti uh -huh. klienti? Jakože, jak kdyby. Chci se snažit pomoct co nejvíce lidem, tak i ty mé nějaké programy jsou jako pro začátečníky až pro podnikatele, co mají obrovské firmy. A většinou ti začátečníci právě bojují s tou vizí, neví důvod proč, nemají jasný plán, jak toho dokázat. Hodně mají limitující přesvědčení, že věří, že nejsou dost dobří, že už ten trh je zahlcený. jo, Takže tam jim pomáháme hodně s tímhle. Že hodně oni mi řekne, chci podnikat. A já jsem si ze začátku říkal, to je super, koj čechu chce podnikat, to je skvělé. A když jsem se jich zeptal, co jsem pro to udělal, tak řekl nic. Takže, to, tak, takže jsem ztratil jako takové to nadšení z toho, že mi někdo řekne, že chce podnikat a nic pro to nedělám. Že to znamená jenom, že to nechce moc. Takže to pomáháme tam. A pak ti podnikatele, co už jsou zajetí, už mají úspěšné firmy, takže je to pár věcí. Jedno je naplnění. Jo, mají všechno, co kdy chtěli, ale nejsou šťastní. Jo, někteří jsou v depresích, v úzkostech, nic si neužívají, takže tam jdeme spíš na tohle. Jo, mají vztahy rozbité, takže tam jim pomáhám hodně s tímhle. Nebo někteří zase, jak kdyby ten leadership, jak vedou tu firmu, jak vedou ty své lidi. Stále je to taky ten starý model, ty uděláš tam to, ty uděláš tam to, ty uděláš tam to. Jo, že to není prostě, že fakt je, je to jeden tým, co jde dopředu společně když vyhraje firma, vyhrajou všichni. Hmm. A vlastně je to takový ten starý model. Takže jsou tam různé problémy, ale takhle bych to asi rozdělil na ty dva kempy, s čím hodně lidí bojují. Super. Nějaký třeba výsledky tvých klientů, to mě zajímalo. Protože jako jedna věc je jako koučovat, že? a druhá věc je, jestli vlastně jsou pak nějaký výsledky, jako třeba ty měřitelný, že? Určitě. Štěstí se asi nedá měřit. A většinou právě to vede k tomu růstu firmy, to je strašně hmm. zajímavé. Třeba uh, koučuju pár lidí, co tady mají celkem zajímavé firmy, zhruba 30-50 milionů obrad ročně a vlastně v mladém věku, myslím, že jich je 28-29 a vlastně tam vidím ten největší úspěch toho, že oni zdvojnásobili svůj obrad a pracují dvě hodiny denně. Jo? Takže já i pomáhám lidem, jak pracovat méně v té firmě, že já sám tu svoji první firmu jsem vyrostl na nějakém Myslím, že 100 000 dolarů měsíčně, takže nějaké 2,2 milionů měsíčně. A pracoval jsem jednu hodinu denně. Takže hmm. já i pomáhám lidem, jak dosadit no ty ale správné až potom, hodinu. ne, na začátku asi si pracoval pořád. Ne? Ano. Jasně. Jak kdyby. Ta moje nějaká cesta byla, že z nuly jsem šel na čtvrt milionu korun za tři měsíce. Těch, těch 90 dní, to je těch Přesně. 10 videí denně? Přesně tak. Okay. 10 videí denně, hodina prodej, 15 minut vizualizace, hmm. po 63 dnech 630 videí nic. Jo, takže vůbec nic pod dvou a půl měsících skoro. A, po, a poslal asi? Jo. Všechny jsme. <laughs> <laughs> moje knihovna byla 630 videí. Říkám, ty, někdo musí. Ale vlastně já jsem to v ten moment nezdal Zase proč? Silné proč. Hmm. Hodně lidí by to vzdal, garantuju. Po hmm. 63 ne 630 videí. Ale pak hokejka začala. V následujících 25-27 dnech jsem podepsal pět klientů. Bum, 10 000 dolarů. Pak jsem to vyškáloval na nějakých milion zhruba za dalších šest měsíců a tam jsem se rozhodl OK, co chci teďka a řekl jsem si, že tenhle biznis není ten konečný. Takže chci si ho nechat jako cashflow flow business, ať můžu třeba začít ten software později a vlastně díky tomu jsem začal optimalizovat svůj čas. Já jsem si řekl, chci tohle mít, co mi generuje cash, ale zároveň tam chci mít lidi, abych tam nemusel být já. Takže jsem začal si trénovat ředitele, začal jsem dosazovat lidi na správné pozice a dostalo se to do té fáze, že vlastně mě stačilo pracovat hodinu denně. Teď na tom pracuju dvě hodiny týdně, možná. Takže vlastně to i pomáhám firmám. Takže mě přijde, že nejsem jenom nějaký jako mindset coach, ale mm -hmm. zároveň, že jako to třeba 70-30, že jim dávám i ty strategie přímo biznisové, jak to udělat. To jsem právě líbí, jo, protože já jsem. Zkusil vlastně hodně od terapeutů, prostě jo. coachů, mm -hmm. uh, mindsetových koučů a tak. A vlastně mě úplně nejvíc sedí buď to, mindsetový coach, který fakt jako dělá elity, jako i ve světě, ať prostě k ním mám ten respekt, Jasne. anebo člověk, který jako je z biznesu, a vlastně je to částečně jako mentoring, jo. jo což prostě jako extrémně jako useful jako užitečný, uh, uži, užitý do té praxe, jo. takže Přesně. to je za mě jako super. No. Přesně tak a taky jako za mě, co hodně lidí si váží, že já to dělám co nejpraktičtěji. Já třeba hmm. přemýšlím prostě tři dny na tabuli, jak tady ten koncept udělat co nejpraktičtější, že lidi ti řeknou, buď víc v přítomném okamžiku, buď šťastný, hmm. nestresuj se tolik. Buď šťastný, nejlepší. Prostě <laughs> vlastně jako skvělé. Princip skvělé, ale praxejné. Že dneska to není o tom, co víš, ale o tom, co aplikuješ. Uh -huh. Jo, teorie je číp. Prostě každý ti řekne teorie. Já přijdu k člověku domů a podívám se na jeho knihovničku, říkám: jo, mega! Myšlení k bohatství. Uh -huh. Bohatý táta, chudý táta. Ty to má všechno načteno. Uh -huh. Jak je tvoj život? No, mám deprese, firma mi krachuje. <laughs> jo, takže vlastně není hmm. to o tom, si přečíst knížku. Najednou máš teorii, hmm. pak to můžeš kamarádovi odvykládat na večeři, ale je to o tom, co praktikuješ. Proto já to chci udělat tak jednoduché, že člověk ví, co má udělat krok za krokem. Že hodně koučů si udělal nějakou certifikaci a sami nikdy nepodnikali a koučují podnikatele. To mi přijde trochu <laughs> na hlavu. Nebo jakože. Může samozřejmě koučovat, je podnikatel koučovat i sportovce, ale přijde mi, že vlastně ta nějaká zkušenost té praxe je strašně důležitá. A mm. proto já jsem nezačal koučovat, dokud jsem vlastně ta první firma nedělala nějakých 10 milionů obrad ročně. Mm. A vlastně je to služba, takže 60-70% marže. Ale vlastně začalo to tak, že mi lidi začali psát. Jak to, že tak rychle to vyrostl? Poradíš mi. Takže vlastně to byl jako takový přirozený proces. A díky tomu já jim můžu říct: Takhle jsem to udělal ve své firmě, a takhle, a takhle. Pust teď jsem koučoval 15 lidí, takže bych byl, jak kdyby, mám tu zkušenost strašně jako širokou. Hmm. My jsme se domluvili, že uděláme takovou jako uh, real-time coaching mm -hmm. a uh, koučovaný budu, budu já, mm -hmm. si samozřejmě v roli, v roli kouče. Tak jak by to probíhalo? Čau, Vašku. Objevím na ty obrazovce. <laughs> Čau. Jasně. Za mě strašně důležitá ta příprava, že to, co mm. mi ty řekneš, pramení z minulosti. Mm -hmm. To, jak se dneska chováš, to, jak dneska přemýšlíš, všechno je z minulosti. Takže samozřejmě na každý podcast se taky připravím. Takže kdybych měl tebe, tak si vlastně načtu všechno, co, co jde o tobě. Jo, takže prostě bych si zjistil tvůj příběh. Jo, že tam otec pro tebe nebyl, to už by byla první takový jako mm. signál, na co se zaměřit. Vlastně zkrachoval ti biznis nebo šel si do důhu, mm. takže vím, že tam bude nějaká emoce kolem peněz. Mm. Možná nějaký strach z nedostatku, strach, že to člověk může ztratit. Jenom teď přemýšlím nahlas, mm. jo, jak já bych šel kolem toho. Pak bych se podíval na matku, taky tam pro tebe nebyla takým způsobem, jaký z těla. Bylo tam hodně zklamání kamarádi tě podvedli, nebo víceméně kýveš hlavou. To zní úžasně, no. Že přes... <laughs> Já se snažím být jako v kruhu, ale… Prostě řeš... jak kdyby všechno bych si o tobě načetl, abych pochopil vlastně to, o čem budeme mluvit. Takže takhle mm. bych si tě načetl. A fakt tam se dívám na ty spojitosti. Takže nečtu ty slova, čtu spíš, čím jsi musel projít, jak je to mm. muselo být, když kamarádům něco platíš, a pak když ty potřeš, tak ti nezaplatí. Mm. Tak je tam jaká silná emoce i vlastně jsi tam psal něco ve smyslu, jako že když se zamyslíš nad těma zážitkama, tak stále je tam ještě emoce, začne ti bušet srdce. Což mi říká, že si nepřekonal tu emoci ještě. Mm. Jak kdyby abych teď pauznul a trochu to dovysvětlil, je, že v životě se nám stanou zklamání, možná nějaké různé věci, které ne, neumíme zpracovat v ten moment. Tak najednou jdem do té stresové jako odpovědi, dá se říct. A hodně lidí, jak kdyby se rozptýlí. Někdo počítačové hry, drogy, jo, prostě někdo se rozptýlí, pornografii, hmm. různýma věcma a my tu emoci nespracujeme. Ale pak ta emoce je v nás a ovlivňuje naše rozhodnutí. A je to takové, že s někým jdeš ven, zmíníš něco, on se rozbrečí. A opět, hmm. co jsem řekl. Hmm. Ale ty nevíš, že nějaké slovo, nějaká, vyvolal si v nějakou vzpomínku, která Spustila tu emoci. Co jsem mi občas stane filmu, když se loučí rodiny třeba na, na letišti, no to je úplně. <laughs> Já jsem takový jako uh, emotivní nebo emoční hodně, ale ale učím, učím se s tím jako hodně pracovat. Tak dobře, tak jako nějakým způsobem se i jako na mě připravil Učitě, trochu přesně. Ně, – ně, Něco si četl. Hm, tak Takže bych... takhle bych se připravil. Pak sledu vlastně jsem sledoval tvoje videa, hm. abych pochopil, jako co je ta hlavní motivace. Že? Zase, aby ten divák z toho měl obrovský benefit, hmm. tak vlastně je tam nějakých šest základních potřeb, který každý z nás má. Jo, První potřeba je jistota. Každý potřebuje nějakou jistotu v životě, ale někdo ji potřebuje víc za někdo míň. Hmm. Znáš někoho, kde je takový víc spankový, prostě kdo mu stačí pár tisíc na účtu, nebojí se hmm. aj jít chvilku do minusu, jo, neví, kam zítra jede, dovolenou nemá naplánovanou. A pak znáš lidi, co potřebují všechno. V koji se teda sejdem? Říkal si v 11, super, sejdeme se v 11, pak půjdeme tady na kafe, pak uděláme. Tihle <tějí> lidi jsou hnání jistotou. Hmm. Takže já třeba, když někdo jde ke mně na coaching, tak si ho naposlouchám, ať už podcasty, videa, abych pochopil, co ho žene. Druhá ta potřeba je nějaká hmm. různorodost. Ty hodně cestuješ. Tam cítím, že u tebe je velká, že hodně cestuješ, různé projekty, různé kontakty, schází se asi ze stovkama lidí každý hmm. týden, no, navoláváš nebo nějak hmm. telefonuješ. Takže různorodost u tebe bude třeba velká. Zase, někteří lidi nemají žádnou různorodost, necestují. Stačí jim, že se podívají na její nový film každý týden. Hmm. Pak třetí je vlastně láska tu taky cítím, že je u tebe velká, nebo aspoň v hmm. minulosti byla velká, že vlastně nikdo tam pro tebe nebyl. Hmm. A vlastně jediné, co spotřeboval, co pro tebe Anetka Anděl udělala, hmm. že vlastně konečně tě někdo vyslechl, pochopil, nesoudil, neodešel. Hmm. Jo, takže to může být velký driver pro tebe. To bych se zase ujasnil. Ale takže... Ex Extrémní driver. <laughs> takže vlastně všechny tyhle věci, a jak kdyby přemýšlím sám o samotě, abych měl nějaké jako aspoň domněnky. Nejsou to, Fakta, jsou to domněnky, ale hmm. pak já si je buď upravím nebo ujasním hmm. na našem hovoru. Pak je důležitost. Jo, prostě každý z nás se potřebuje cítit důležitý nějakým způsobem. Někdo víc, prostě velké auta, velké domy a takové, hmm. ti mají velkou důležitost, někdo zase takovou důležitost nemá, někdo tu důležitost získá, že pomáhá ostatním, někdo, že vydělává hodně peněz, někdo, že má hodně titulů za jménem. Každý hmm. potřebuje nějakou důležitost, ale do jisté míry ty taky si myslím, že důležitost si krásně naplňuješ tým, vlastně jak si překonal tu barikádu, no, ten těžký příběh ze začátku, hmm. to ti dodává vnitřní důležitost si tím. Že to nemusíš hmm. zase tak jako někomu říkat, ale sám to víš. Já jsem to zrovna řešil na ty snídaně business, co hmm. jako uh, jsem měl dneska dopoledne a tam se mi nějak na něco ptali a říkám, hele, já jsem vlastně jako na sebe fakt jako vnitřně jako hodně pišnej, že jsem to zvládl, Ať se každý myslí, co chce, kdo chce, ale pro mě je to moc. Jako, jo. Je to vlastně, jako, vedu to jako dar a požehnání, mm -hmm. že jsem jako mohl to zažít vlastně, ano. jako s odstupem času. A že spousta lidí bere ty těžké životní situace, které zažijou, jako nějaký potrestání. Ono v té chvíli to tak jako může jako vypadat nebo znít. Ale ono fakt jako, co ti nezabije, tě posílí, když se přesto dostaneš, tak já vím tolik spoustu věcí, co nechci. Mm -hmm že to je pro mě obrovská síla, jo. Ano. Kolikrát, jako když něco víš, jako že chceš, tak jako super, jo, ale jako když víš hodně věcí, co nechceš, tak je to, tak je to skvělý, no. Super, a hlavně, <laughs> a toho ti nikdo nevezme, hmm. jo. Prostě kdyby teď ti nevyšel nějaký velký deal, zkrachovala hmm. ti firma, tak víš, že se vnitřně přesto přeneseš, víš, že no, to jo. zvládneš kvůli tady tomuhle. Takže mně přijde, že ty nepotřebuješ si dokazovat něco, tu důležitost vnějšně, spíš ji máš už vnitřně skrz ty své zážitky. Hmm. Pak pátá potřeba je růst, kterou ty máš, pořád se vzděláváš, pořád se posouváš a šestá je nějak pomáhat ostatním, něco hmm. dávat, ať už čas, peníze, energii. Takže vlastně jenom, ať divák chápe toho, nějaká příprava. Abych, jak kdyby hmm. toho člověka znal dřív, než se potkáme. Teď trochu už chápeš, jak kdyby ty, on mě zná víc, než ty myslím. Já to je jo? Ty jsi říkal na začátku, jo, ty asi víš že jenom, že mám podcast a já. možná vím toho trochu víc. <laughs> Takže to je okay. začátek. A pak vlastně, když se potkáme takhle poprvé, tak pro mě je hlavní pochopit, kde cítíš, že je ta tvoje ten cíl. No, ten milník radši bych řekl. Takže já vlastně s klientama rád dávám fakt ty tři měsíce, no teď tři a půl měsíce, konec roku. Mm -hmm. Takže co ty bys řekl? Já většinou lidem řeknu, ať se dají do situace, že je konec roku, že mají kolem sebe kamarády, rodinu, přítelkyni, manželku, ať už je to kdokoliv, kdo jim je blízký, a fakt se zamyslí nad tím, co by jim udělalo mega šťastným, mega pišným, kdyby fakt mohli říct svým kamarádům, že dokázali. Co ty cítíš, že by to bylo na konci roku? Kdyby jsi prostě tam měl kolem své manželku, syna a řekl jim, ty, o tohle jsem nevěděl, jestli dokážu, a dokázal jsem to. Hele, tohle mám celkem jasný. Je to jako biznisový cíl, který ale je přesah do rodiny, což co mm -hmm, je jakoby jasný. Určitě. A já toužím, ano, se to děje, aby jsme byli podnikající rodina. Mm -hmm. Aby jsme si neohraničovali čas, kdy je vlastně zábava a kdy se podniká. Super. Aby jsme v tom byli jako všichni angažovaní a aby ti nejbližší kolem mě cítili takový jako, takovou energii ode mě, jak z jak mafie. Jo? Ona to zní jako divně, ale mně se strašně líbí, jak to mají mafiáni. Tam jako neexistuje neúcta ke stáří v rodině. Jo? Mm -hmm. Já to vidím strašně teď, že třeba někdo prostě jako, jo, ty seš jako starý, už prostě vůbec nevíš, jako která páčka, tak, a, ale jako já fakt si, aby když budem se u toho stolu, aby prostě jako, když mluví starší, tak aby se poslouchal prostě, jo, aby měl důstojný, jako by to stáří, dá se říct, a chci to do toho našeho rodu dát, tak tohle je taková jako věc, jako v tom podnikání a vůbec v tom uvažování, a když řeknu jako uh, vyložený ten goals uh, v, v biznesu, tak chci mít do konce roku narazováno vlastně na investice do nemovitostí uh, 100 milionů. Teď máme nějakých. Uh, do, když to vezmu 40, mm -hmm. jo, během třech měsíců. A vlastně jako zastabilizovat to tak, že já už potom nepotřebuju další peníze. Mm -hmm. A mít jako tři až šest jako velmi silných jako partnerů a vytvořit nějaký menší tým, to je pro mě obrovský strašák, protože já úplně nejsem manažer. A to je vlastně jako to, čeho se bojím, jako toho škálování, protože já jsem ten lovec v tom terénu, já dokážu udělat strašně dobrý biznis, prostě mám velkou úspěšnost, miluju to, jsem ve flow, ale pak narazím na svoji kapacitu a já jsem pracovní nasazení Fénix. A vem to o sobě. Čtyři měsíce úplně úplně hype, ale pak vím, že potřebuji prostě na 14 dní na Kanáry na sluníčko. Já nepotřebuji jako úplně nepracovat, to nechci, mm -hmm. ale potřebuji sluníčko, potřebuji nebo solárko, mm -hmm. nebo panel, jo. Nebo každý den chodí do sauny, Pořídili jsme si velkou krásnou saunu, takže teď chodíme skoro každý den. A jako starat se o sebe, protože občas to jako zapomenu. Takže vlastně jako ty tři měsíce je tam jako finanční, pak aby byla ta energie v té v rodině takhle a abych dokázal jako vytvořit ten tým, čeho se bojím prostě na rovinu. No. To je takový jako, teď mi se to jednou nepovedlo, byl to legendární realitní tým, kdy jsem pracoval v jedné uh, realice a se mnou chtěl dělat každý. na to, že jsem jedno video, mě se hlásilo 10 lidí denně. To video se stalo virálním prostě a lidi ví, že jsem prostě Ačkový člověk, uh -huh. takže to prostě přitahuje a ještě to budu prodat, prodat uh -huh. do toho videa, tu energii, ale už potom nejsem dobrý v tom řízení. Uh -huh. A já nedokážu pochopit, že když někomu něco řeknu, že to neudělá. Uh -huh. A pak se jako zradím v té důvěře, když mu třeba dám ty kontakty, dám ty nemovitosti, že on to nedělá, nebo si tam jako šmelí svoje, tak to je pro mě blbý. Takže vlastně tohle, no, Jsem tak jako možná hodně věcí, pardon, ale. Super, úplně super. A teď dám timeout pro diváka. Že já chci, aby její podcast byl prakticky, Mně přijde, že některé podcasty jsou prostě příběh te dom A vlastně tady ten, dejme tomu, tenhle podcast půjde začátkem října, tak chci, aby ten člověk si fakt napsal tu tříměsíční vizi. Jo. A je dobré fakt se soustředit na ty oblasti života, které jsou pro něho důležité. Jak ty tam máš i vztahy, nejenom business, že hodně nás z biznesu myslí jenom business, business, business hmm. a už nechápou, že zdraví ovlivňuje svůj business jak prase. Pokud ne, nestaráš se o sebe, tak vlastně nebudeš ani psychicky silný. Vím, co ne. Víš, to je právě ono, jakože, Přesně. Jako tohle... Což je super. Hmm. Takže psychicky a i vztahy, že stají hmm. mají obrovský. Kolik podnikatelů řekl, že za jejich úspěchem stala jejich manželka nebo přítelky, některé podporovala. Hmm. Jo, ty to asi máš Jo, velice ale za, podobné. za Mým úspěchem stojí moje žena. Jako. <laughs> je, ale je to tak, já kdybych tu podporu neměl, tak nevím, jako na dobenu. super. A díky tomu, když člověk na to úplně zapomene, tak začne prioritizovat biznis, přijít o na, na ani druhé místo na desáté. A pak vlastně díky tomu ten člověk ani nevymaksuje ten biznis, protože není doma šťastný. A vlastně, co já bych se zaměřil u tebe, zase je dobré, že třeba v těch číslech specifický. Hodně lidí není specifický. Třeba chceme zvýšit obrat, jo. To může být o procento nebo o tisíc procent, jako co chce. Někdo chce podnikat online. Co to znamená? Chceš vydělávat pět korun? 50 tisíc, 500 tisíc. Jo, Takže ať ten cíl je fakt nějaký specifický. Pak bych se tě, když jsme měli jako jeden na jedno session, zeptal, jako, proč to chceš, že chci identifikovat, jestli je to doopravdy něco, co tě žene dopředu, nebo je to, jak já říkám, takový jenom logický step. Jo, jako minulý rok jsme udělali 50 mega, tak chci vyrejzovat 100 mega. Jo? U tohle se zastavím. Je pravda, že úplně to pro mě není ultimátní, že to musí být 100 míčů jo, vlastně, kdyby, když to bude 50, já v tom mám jako i svoje peníze, jo, jako vě, většinu, uh, takže, ale jako rajzuju dál od investorů, ale jde o to, že uh, úplně to není ultimátní, že to musí být 100, to je jako hodně, hodně zajímavý, no, přijde mi to jako logický krok, jo? ale zase, uh, Nemusí to být 100, tak ano. jednoduše. Když to bude pade, tak, tak, vlastně už to skoro máme, Pár schůzek a je to, když to řeknu takhle. Ale to je právě to. Takže já se vždycky jako na ten, jako, co je ta druhá vlna toho. Takže kdybyste jsi hmm. teď vyrejzoval 100 mega, hmm. co ti to umožní? Stačí už jenom 60. Do. Jo. Takže kdyby prostě hmm. už měl 60 na, máš 100 dohromady, hmm. co by ti to umož... máme, jasně, 60 jasně. Co by ti to umožnilo dělat, co teď nemůžeš, nebo co by ti to dalo, co teď nemáš? No, to je zajímavý, mám svůj práce. <laughs> uh, ne, mě strašně fascinuje, že to je jako jde a že mi to je jako mega jde, no. Takže vlastně možná spíš jako, abych si neříkal, proč jsem na začátku nešlapal víc o toho risingu. A tohle je právě takové to proč, co není úplně, sám to cítí, že to není úplně jako, mm, takové to proč, že fakt chceš. Že jako, mm -hmm. že zní to mega, zní to super, posunu se, posunu svůj potenciál, a víceméně sám cítíš, jako, že ti to nezmění život jako diametrálně. Hmm. Díky tomu se může stát, že vlastně do toho nemusíš šlapat za stojkou kolik bys mohl, nebo ti to tolik jako nedává energie. Takže proto já bych jako s tebou šel trochu hlouběji a pak pochopil to číslo. Krásný příklad, teď zpátka. Byl jsem s klukem, který se hnal za obratem 36 mega. Jo? Hodně specifický. <laughs> 36 mega <laughs> za rok. A když jsme to začali strukturovat, tak jsme zjistili, že bude potřeba 30 zaměstnanců, což ví, že bude obrovské jako stres i starosti navíc. Mm. Je to jako menší firma, ale a má dobrou ziskovost. Ale ta ziskovost díky těm lidem se několika násobně zkrátí. A já jsem se ho zeptal, co vlastně chceš? Chceš obrat? On řekl, no chci si odnes milion domů. Jo? Mm. Zisk měsíčně. Aha. Celé jsme to přetransformovali. Zjistili, že na dvou milionech obratu bude mít milion zisk, bude mít osm lidí místo 30, bude mít 10krát víc starostí, hmm. jelikož má méně lidí, nemusí pořád nabíjet. A my jsme zjistili, že ten jeho cíl, za kterým se hne, žene už několik měsíců, vlastně ani nechce. A zjistili jsme, že mnohem lepší cíl bude, když si dá 1 milion zisk. To je ten cíl. Že to je to, co ultimátně chce. Ty nechceš to mega ultimátně, ty chceš něco, co ti to dá. Možná hmm. chceš prostě něco postavit rodině, možná si chceš něco koupit. No, naopak chceš jako být nejlepší v tom svém oboru. Hmm. A zjistíš, že možná to číslo tvoje je 75 nebo je 200 mega. Že to nemusí být to kilo. Ale člověk někdy, jak kdyby si sedne, co je můj cíl, těch zní logicky, jdu za stem. Já bych chtěl ještě říct, Uh, milí posluchači, diváci, tohle si nechte pro sebe, takový jako mo moje dost soukromí, tak doufám, že to zůstane jenom mezi náma. <laughs> mezi čtyřma očima. vždycky si říkám, jako když se říkám, jako neříkám už moc, ale tak já jsem k vám upřímný. To ne, více. to je super, protože teď každý z toho benefituje, že jo, jo. sám víš, že možná těch 100 mega, ty pak můžeš popřemýšlet do víkendu, jak kdyby, co je to tvoje číslo. Hmm. Že jako fakt, co jsi mi teď řekl, tak jako to, je to takový logický step, ale možná hmm. to tvoje číslo, za kterým by se z něho hnáde, je nižší nebo vyšší. Hmm. Že nechceš hmm. víc peněz, víc starostí. Hmm. Ty asi chceš víc peněz a ještě víc cestovat, no víc si to užívat. nebo… Je to tak, no. Je to tak, um, nerad bych si vytvořil jako zaměstnání, jo. <laughs> Přesně, tak. ale to hodně podnikatel udělat. <laughs> jo, a já jsem se to nechal vytotovat tady. Ne nezaměstnatelný. <laughs> pěkně, pěkně. <laughs> protože já jsem nad tím přemýšlel, protože jak pořád dostávám nějaký nabídky na nějaký spolupráce, tak fakt jako ne. <laughs> Super. To je, to je strašně důležité, že já, když se bavím s podnikat, no, já mám, proč jsi začal podnikat? Chtěl jsem mít svobodu. Kolik máš svobody? No, pracuji v pondělí až sobota. Já že někteří jako podnikatelé si berou míň volna, míň dovolných než zaměstnanec. Teď si uhodil hřebíček na hlavičku, protože zrovna jako jak jsem přišel do Prahy, tak jsem volal a se říkám, hele, pojedem na prodloužený víkend a půjdem na tři jo, naplánujeme nějaký Španělsko, o čtvrtka na neděle, pojedeme do našeho oblíbeného hotelu, do Železní rudy a pak ještě třeba nějaký Tropical Island, kvůli Robinkovi, jako mazec, to bogány u nás teď letějí a uděláme to, protože ono to neposere. Já bych se asi nedovolil teď na ten den, mm -hmm. ale prostě pátek uh, pátek, sobota, neděle, jo, mm -hmm. minimálně třeba jednou za měsíc, jo, protože vlastně, takový ne? jako mod teď jako business, ale... Uh, oba dva jsme si řekli, jo, Skvělé. Jo, potřebujeme vypadnout. Jo. Jo? Že u hodně podnikatelů to není ani, že fakt nemůžu. spíš je to v té hlavě. Jo? Že... Fakt je to o tom, jak se to nastaví. Jako, to je u mě třeba to podnikání extrémní svoboda. Jo? Jednak se snažím obklopovat a daří se mi to, myslím, jako fakt A plus lidma. A je to skvělý. A jsem tvrdý. A jsme vlastně tvrdí na sebe vzájemně, protože A plus člověk jako fakt ten jako hráč to NHL, když pozná, že tam je extra liga, tak prostě si řekne, hele, ty se vezeš prostě. On. Jo, je to takový tvrdý, ale v tom biznesu to jako vnímám, jo, takže prostě nebo nevím, jak bych to vyjádřil. Naprosto chápu, a právě přesně jak říká, že hodně podnikatelů si může vzít to volno, ale ta hlava jim to nedovolí, že si říká, Ty jo, že mi příležitosti, teď si to nemůžu dovolit, pak jedou na dovolenou a místo toho, aby zrelaxovali nebo si to tam užili, tak přemýšlí nad prací, jsou na mobilu, na, na počítači. Takže proto já říkám lidem, pokud chcete vnější svobodu, to, co vidíte na Instagramu, cestování. Hmm. Zážitky, tak musíte první mít tu vnitřní svobodu. Hmm. Vnitřní svobodu hlavně od toho hlasu v naší hlavě, co říká: To nemůžeš, teď, teď není správná doba, hmm. až potom, až potom, až potom. Takže přesně jak říkáš, já nechci, aby prostě podnikatelé říkali, že chcou svobodu, ale pak si vytvoří vězení. A říkám, že si vytvoří vězení, od kterého mají klíč. Že oni se kdykoliv můžou vysvobodit. Ty bys teďka mohl všechno zavřít, zbalit rodinu, čtyři měsíce Tajsko a můžeš. No úplně nemohl, <laughs> jasně, jasně. Ale vlastně oni se cítí, jak jsou ve vězení, hmm. Jako, jakože tohle nemůžu, teď nemůžu, teď nemůžu, ale ve výsledku můžeš. Takže to, a kdybych se vrátil ještě k té tvé vizi, tak vlastně ty chceš vybudovat tu firmu, které potřebuješ tým, pokud se nemýlím. Asi jo, jakože prostě uh, jednoho člověka, který by byl víc do těch realit, a druhého člověka, který by mě pomohl jako s, s onlinem, s digitálem, jo. a vlastně jako s, s obouma jako teď jednám, ale zase přemýšlím nad tím tak, že já nechci zaměstnance, já bych dal nějaký podíl menší, jo. buď mm -hmm. to jako esop, jako Employee Stock Option Program, anebo nějakou jinou formu, protože vlastně já se strašně bojím, že nebudu mít ten drive, co mám já, a u mě je to hodně to flipování nemovitosti o honění kapitálu. Jo. Takže když tomu někdo bude přistupovat takže to jako není jeho a že to má na háku a že, a že už jsou čtyři, tak nedělám v pátek, tak je to prostě blbý. Jasné. A toho se prostě bojím. Jasné. A já říkám lidem, že většinou toho, co se bojím, se stane realitou. Jo. Mm, <laughs> že mm, mm, se za to zač... To <laughs> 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 Tohle to tam vydáme. Takže, takže teď, to změni, teď to změním. Že vlastně... Já, já jsem měl člověka, co přišel ze mnou a říkal: Nikdo to neudělal líp než já. A já řeknu: Pecka, to je skvělé přesvědčení pro tvé ego. Můžeš chodit po ulici říkat: Nikdo to neudělal líp než já. Ale to znamená, že ty nikdy nenajmeš člověka, nebo ho budeš neskutečně mikromanageovat, protože ty věříš, že nikdo to neudělal líp než ty, takže koho najmeš, budeš vědět, že to udělá hůř. Takže ty skončíš ten člověk, co to bude v neděli dodělávat. Takže vlastně já jsem musel tomuhle člověku přehodit to přesvědčení. Že je tisíce lidí v Česku, možná stati, desítky tisíc, co jsou 1,5 hráči, mm. kteří budou dělat neli stejně, jak, aspoň stejně jak ty. Sám mám některé ve své firmě, kdo mi píšou v neděli. Hotovo, tady tohle jsme stihli, tady nový nápad. Ale jelikož já věřím, že tihle lidé existují, tak mám pak jako větší šanci je najít a do, do, popřípadně si je vycvičit do té fáze, kde fakt to udělají líp. Takže já, kdybych byl na tvém místě, tak bych si tu vizi sepsal takže už je to pravda, jak chceš ty. Takže máme 100 milionový fond a mám vedle sebe dva A hráče, kteří pracují stejně tvrdě jak já, kteří jsou stejně zapálení, kteří jsou ochotní udělat toho víc, než za co jsou placení. A já garantuju, že díky tomu, co máme v hlavě, což je Reticular Activating System, který hledá, jak kdyby filtruje informace na základě našich přesvědčení. Takhle to, když si chceš koupit červené auto a najednou ho vidíš všude. V zákon příliš Vlastně. Přesně, ono to, to auto tam jezdilo vždycky. Ta plácnu chceš červené bávo. Ono tam jezdilo vždycky, ale ty jsi ho nevšímal. A jakmile jsi dal sobě, chci červené bávo, tak najednou ten filtrační systém. Červené bávo, červené bávo. Do prdele, všichni červené bávo? Ano, <laughs> přesně tak. Jenom <laughs> prostě. A ty, když se soustředíš, ty, když jsi přesvědčen, Lidi to udělají hůř než já. No, jsi přesvědčen, hmm. že lidi tě podvedou, tak tvůj filtrační systém jak kdyby hledal ty lidi, kteří tě doopravdy podvedou nebo budou horší. Hmm. Takže ty chceš dát svému filtračnímu systému ty informace, které ty chceš hledat. Takže kdyby jsi řekl: V Česku existují desítky, stovky, tisíce lidí, kteří tu práci odvedou neskutečně skvěle a budeme mít skous, spous, skvělý tým, tak garantuju, že ty je začneš najednou vnímat. Najednou ti někdo napíše, najednou. Třeba někoho potkáš na zastávce, ať hmm. už je to kdekoliv. Takže to bych ti jako poradil, okay. že ty, když budeš říkat, bojím se, že toho, bojím se, že toho, bojím se, že toho, To je hodně zajímavé. No. Ty jsi to řekl jako čtyřikrát to slovo. Hmm. Takže vlastně ty nad tím přemýšlíš strašně moc. No, fakt ta obava je velká. Bojím se, abych neudělal chybu. Přesně tak. A again? <laughs> Přesně. A díky tomu, jak kdyby ty najdeš. Takže to každému bych poradil, že někdo jako ta jeho vize je o stracha. Já nechci to. Co chceš? Já nechci. Ne, co chceš? Já nechci. Počkej, co chceš? Jo, že často mi lidi řeknou, co nechcou. Hmm. Takže vlastně si sepsat, co fakt chceš, a garantuji, že ten náš filtrační systém začne ti hledat potvrzení, že je to pravda. Já říkám lidem, že náš život je odrazem našich přesvědčení. Pokud jsi přesvědčený, že tenhle svět je nebezpečný, že všichni kradou, hmm. lžou, tak najdeš tisíce důkazů. Ve zprávách to uslyšíš, kamaráti o tom řekne. Pokud věříš, že tenhle život je dar, že se tady máme skvěle v Česku, že lidi jsou hodní, tak taky najdeš důkazy, že je to opravdu pravda. Takže naše přesvědčení jsou většinou pak naší realitou. Hmm, skvělý. Perfektní, ale jo, jo to mi přijde jako hodně, hodně užitečný pro mě, protože jsem si toho já sám nevšiml, vlastně, že tam mám to na ten program. Jo? To, je ten, to je to koučování, jo. To je, jako, to je jako skvělý. Jak nad tím mám přemýšlet, dát těm lidem hned podíl, nebo nějaký, pojďme trošku do toho mentoringu, jo, určitě, zase biznesového. Já uh, bych si chtěl vlastně jako vybudovat tým z klíčových lidí, ano. který by mě měli pomoct efektivně ten systém, ty procesy a dát dochodu některé mé nápady, které jsem jako rozehrál, ale už na to nemám kapacitu. Jasne. Jak z, z hlediska online, mm -hmm. vím, že prostě podcast, blogový článek, snippety, Reelska, tohle, tohle, jako, a to nepojmu úplně všechno, dělám prostě tak 40 nebo 30 o čem vím, takže vlastně dělám 10 takový ten Gary Vaynerchuk style mm -hmm. content team, prostě všechno mm -hmm. rozsekat na mikrokontenty a letět, ale na to nemám kapacitu, takže jakoby tohle, protože chci být takový ten jako PR entrepreneur. No, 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 Mně se no, no. strašně líbí jako no, no, no. a to mi dává tu energii. Takže to je jako jedna věc. A druhá věc vlastně, je ten core business, kdy chci velmi zefektivňovat zhodnocování um, uh, toho kapitálu uh, na základě procesů ve flipování nemovitostí mm -hmm. a komunikaci vlastně s lidma. Já to dělám hodně v terénu, zefektivňoval jsem to fakt jako na... Mm -hmm jako myslím velmi hodně a chtěl bych ještě vlastně tohle tam udělat, no takže a ještě tam mám takový ten strach, že když to úplně ukážu, že někdo prostě si to jenom nasaje a jde pryč, no jasně, já tam mám hodně strachu, no jasně, to je hodně zajímavé. Jo, to tohle říkám lidem, že každý by měl mít kouče, i kdyby to byl nějaký jako člověk je v podobném biznesu, a prostě jsou dobří kamarádi, že ten člověk vidí, co ty nevidíš. On slyší, co... Já říkám lidem, pokud jsem uvnitř tohle kelímku, tohle kelímku, tak já nevidím, co je na té etiketě. Hmm. Takže vlastně já nevidím to, že mám hodně strachu, že pořád mluvím o tom, jak je něco špatně, že se moc bojím a tak dále. Ale když máš někoho, tak on ti řekne, hej, na té etiketě máš tohle napsané. Takže proto jako ten pohled... Z zvenku je strašně důležitý, ale opatrně, pokud ten člověk třeba nemá, jako fakt nemá, není do vás zainvestovaný, ať už je to nejlepší kamarád, nebo naopak někoho, koho Takže to bych řekl a trochu jako předpokládám, zase je to nějaká domněnka, že ty chceš dát těm lidem procenta, protože cítí, že jinak nebudou zainvestovaní. Ty si uhum. je chceš jak kdyby trochu omotat v uvozovkách. Když jim dám procenta, tak aspoň si zajistím to, že budou makat více. Protože jsem to zažil a je to pravda, no. Zase, je to pro tebe pravda. Mm. Jo, že vlastně známe několik lidí, co měli procenta a vlastně nemakali víc. Jo, takže někdo ti řekne zkušenost, já jsem dal svým zaměstnancům procenta a nic neudělali. Jo, znám několik prodejců, co pracují na procenta a vlastně nemakají tolik. Mm. Takže vlastně, zase, jelikož máme nějaké strachy, tak my začneme vymýšlet řešení, jak aspoň ty strachy minimalizovat. Já jim dám procenta. Ale já bych, co já dělám, že procenta dávám svým zaměstnancům taky, ale jakmile je to spíš taková odměna. Že jak kdyby ty vytáhneš své ESO v rukávu na prvním mítinku, no nabíráš někoho a řekneš, a budete mít procenta. Něco, co skoro každý zaměstnanec by chtěl, ale ty si to ESO vytáhneš první den hmm. a pak vlastně už je nemáš jak odměnit. Nebo už jak později, hmm. ani neví, že si to dělají kvůli tobě, kvůli nějaké té misi, kterou máte jako firma, nebo jestli to čistě dělají pro ty procenta. Mm -hmm. Takže co já radši dělám, je vyberu člověka, co se mi zdá jako A hráč, fakt ten nejlepší. A vlastně vidím, jak maká. A já je testu, že jim třeba napíšu v sobotu ráno, jenom si je tak proťukáváme takové testíčky. A když fakt vidím, že za pár měsíců dokazují, tak jim začnu dávat procenta. Ale je to, a do té kdyby... doby jim dáváš plat. Ano, přesně, je to jak kdyby procent, ty procenta jsou jako takový, hej, dokázal se být lojální i bez procent. Hmm. A tady je máš, protože si se zasloužil. I když věděl, že možná nikdy nepřijdou. Jo, a když jim řekneš možná jednou nebo procenta, tak už na to budou čekat, možná něco udělají a tak už mě dáš? Jo, už byl takový jako entitled, už takový jako to očekávají. Hmm. Ale když ono o tom neví od začátku, on si myslí, že jenom budu zaplacen. Ale já chci, aby on chápal tu moji vizi, chápal to, ka, ta, kam uh, ta firma jde, a když do ní maká, vidím, jak je zapálený, hej, kámo, zasloužíš si to. Mm. Takže tak já bych to dělal. Nebo tak já mm -hmm. to doporučuji. Takže jsem to dělal špatně. <laughs> Záleží. Jako já tam jsem není... na první mítinku samozřejmě, hele, možná budu <laughs> <laughs> Ale proto... chápeš to? No, velmi to chápu, no. Já prostě nevím, jak to mám dělat, no. To je právě, jako já jsem v tomhle jako nepolíben, no, takže to je... Já jsem takovej solista, vždycky takový jako self-made man, no. Víš, jakože takový jako, jako one-man show, Jasné. ale prakticky jako už asi otázka, jestli, jestli chci nebo nechci být, no, to je tak taky jako pak otázka. Jako Někos... pocit, že když narazuju 100, tak musím mít tým. Ale když, když bych narazoval jako vlastně, už to nechal tak, jak to je, tak zřejmě to zvládnu sám, že jo. A to je právě ta to krásné na tom, že vlastně ty, když si fakt definuješ tu svoji vizi, mm. tak zjistíš, co vlastně chci. Já chci kupovat skvělé nemovitosti, pátnu, no, jo. Já chci mít čas na svoji rodinu a chci si domů odnést XY ročně. Super. Kolik musím narejzovat, co by se muselo stát? A ty bys řekl 40. Mm. Potřebu k tomu tým? Tož mám. No. No jasně, a mám to. to Takže ty z, můžeš zjistit, že budeš šťastnější na 40 než na 100. A tohle se děje u hodně lidí. Nebo u někoho se stane, že 100 jim nestačí a potřebuju 200. Jo? Hmm. Jako, že... Hele, já to mám třeba tak, co se týče těch peněz, obratů, nebo kolik jaký točit balík prostě. Já vlastně nepotřebuji moc. Dva miliony na rok na žití. Luxury life prostě. A bavil jsem se o tom se spou spoustou lidma v uvozovkách, že jako jestli máš 150 tisíc nebo 300 tisíc měsíčně, je v uvozovkách jako uh, v uvozovkách to samý, když máš milion měsíčně jasně, tak jako pak úplně to dobu otázka, jestli se to užít, ale pro mě spíš důležitý je vlastně neustále jako zhodnocování toho kapitálu a, a, a kupování těch aktiv, než by mít na to tak spotřebu. Takže je to ta nějaká láska pro tu hru? Jo tak, Prostě tak, hrát tak. tu hru, jak Monopoly. Tak, tak, tak chci prostě předat synovi pak ceny výžetanků. Prostě. Skvěle, skvěle. A ty si identifikoval to své proč. Hmm. Chvilku to trvalo, ale tvoje proč je, že chceš svému synovi, což je vnitřní motivace, předat hodně žetonků. Hmm. A pak si můžeš ty definovat. To dobře. Robinko, <laughs> <laughs> víš, já ti chci... Na sklonku mého života předat co nejvíce tomků. Víš, tady se ptáme na takovou pohádku, strýček z prostě, no, no. jo, jak se tam... Ne, to je jako prdel. Já jsem ti říkal, že chci, aby Robin začal přesně, podnikat v deseti. Jako. Přesně tak. Ale právě tam je to, že vlastně člověk pak si tu svoji větu, souvětí může někam napsat. Třeba do, může si ji do kanceláře dát, může si ji každý ráno přečíst a dává mu to ten směr, že je to něco vnitřního. Hmm. Já jsem měl člověka, to je taky vtipný příklad. A já jsem říkal, co je to tvoje proč? A já většinou poznáme si to proč je fakt to hlavní, podle mm -hmm. toho, jak se rozzáří. A on říká, venco, chci každý den chodit do pěti hvězdičkových restaurací, protože už mě fucking nebaví vařit. Vařil jsem si prostě mm. posledních pět let, nebaví mě to, už to nikdy nechce. A fakt se rozzářil. Říkám, super, koučoval jsem ho. <laughs> a za pár měsíců mě zavolá, ty jo, venco, poslouchej víš co, každý den můžu chodit do pětí hvězdíčkového restaurací. A vlastně on dokázal tu svou vizi, která ho úplně nadchla, že prostě ho nebavilo vařit. Ale že jako ta vize se může zdát někomu stupidní, hmm. úplně stupidní, ale pro někoho je to tak silné, že vlastně o to žene dopředu. Hmm. Takže vlastně ty, kdyby jsi popřemýšlel ještě dál, tak zjistíš, že to možná je kolem té rodiny syna. Je ten hlavní důvod, že obratově je to úplně jedno, spíš se tu hru Hmm. A pak se musíš zeptat, potřebu k tomu tým, a když řekneš ano, tak nemůžeš vzít ten svůj strach sebou. Pokud hmm. se rozhodneš, abych tohle dokázal, což chci, jak nic jiného, potřebuji tým, tak nemůžeš vzít svůj strach sebou. Protože pokud ten strach sebou vezmeš, tak to nedokážeš, bohužel. Hmm. Ten tým bude vždycky takový jako rozházený, a proto já vždycky, když se dostávám na další nějaký level nebo nějakou vizi další, tak se tam co si nemůžu sebou už vzít. Jo, možná si nemůžu vzít sebou ten strach, že nejsem dost dobrý. Možná si nemůžu vzít sebou ten strach, že se bojím, jak vypám na kaméře. Jo, a vždycky si jako definu, co už si sebou nemůžu vzít. A naopak, co musím sebou přibrat. Možná víc zodpovědnosti, možná lepší leadership, lepší management. Jo, takže tohle bych určitě jako ti takhle jako řekl. Jakože fakt si uvědomit, proč to děláš. A pak pokud chceš ten tým, tak si najdi tam ten důvod, který tě dožene dopředu. Pátchnu. Hodně lidí dělá content, aby dělalo content. Jo, to je ten nejhorší důvod. No, já musím dělat YouTube, to teďka je populární. Musím dělat The to teď jede. A zase, co je ta motivace? Tak jako musím být jak ostatní, aspoň dohnat je. Mm. Aspoň mít to, co mají ti ostatní. Ale zase to není jako... Třeba já, když jsem dva a půl měsíce začal YouTube kanál, tak jsem si řekl, chci být v tom nejlepším. A šel jsem z nuly na pět tisíce teďka za dva a půl měsíce. Hmm. Mám lidi, co to dělají prostě dva roky hmm. a mají pár tisíc. to jsem třeba já. <laughs> <laughs> Sorry. Ale ne, já jsem nedělal vlastně jako YouTube. já, já jsem půj, já dělal, dělal, Facebook. Až. Já jsem dělal Facebook, no. <laughs> <laughs> ale, ale, za 14 dní 500 nových followů jako na, na YouTube. Pecka. Turbo, jo. Takže... Pecka. Ale že se rozhodu to dělat jinak, začal si investovat do prostoru, jo. začal si zvát lidi, připravovat se víc. Takže to je právě to. Ty se z nerozhodl dělat content, aby z něho content. Tak. Ty jsi řekl, chci v tom být nejlepší, chci v tom být nejlepší. Tak jsem si to já řekl. A pro mě úžasný. A pro mě bylo strašně dlouhou dobu těžký, protože vlastně content vytvářím pět let a různý videjka, když se páte na Facebook, na moji soukromé profily, že ptáte se na první video, to je hrozný, ale hmm. jako super. Mě to doporučil kamarád a vlastně říkal, hele, každej týden natoč dvě, tři videa do minuty. Uh -huh. Já jsem zjistil, že pro mě ta nejlepší flow je poběhání. Ale uh -huh. když jsi endorfinové, já takhle uh -huh. jsem endorfinový nějak long story short a chtěl jsem strašně dělat YouTube, ale já jsem nevěděl, co tam točit. A byl jsem z toho strašně nešťastný. Říkám, tak na jednu stranu mě strašně baví content, ale já nevím, co točit na YouTube. Já jsem fakt nevěděl. A až teď vlastně po těch letech to jako uzrálo, byl to pro mě, já jsem o tom teď mluvil v jednom Reelsku, jako velmi těžký krok pro mě vlastně jako začít dělat YouTube. I když pro spoustu lidí, co mi řekli, tak pro tebe je to logický krok, proč to neděláš. Ale já jsem nechtěl to dělat, protože to mám dělat, Bez ale bezpřed. protože mě to naplňuje. Jo? A teď vlastně jako je pár videí venku. A a mě to naplňuje prostě. Já mě to úplně flow, jak kdybych byl surfář a letím prostě. Úplně součást jako mýho života prostě. No. A to je to mega. To je to hmm. úžasné, protože kolik lidí, a já to vidím, že hodně těch koučů mě začíná teď sledovat, prostě mají 500 sledujících, prostě jedou tam nějaké na mobil, nějaké nepřipravené, nekvalitní hmm. videa a jde vidět, já vím, že vnitřně si říkají ah, dneska musím natočit video. No, to je... No. Tak jo, proč to natáčím? No, protože to ostatní dělají. Ta kámoška mi řekl, že to funguje. A díky tomu ten posluchač to slyší, díky tomu se mu to nelíbí a díky tomu to nemá nějakou to. Proč ty videa, mně přijde, že rostou tak rychle, že já jsem si řekl, buď v tom nejlepší. Hmm. Jsem ochotný investovat do techniky, do nějakých skriptů, do svého týmu, všechno. A díky tomu to roste. Hmm. Ale je to jenom, že to nedělám zase z nějaké disciplíny. Musíš to natáčet, hmm. ale je to, pojďme, si, Let's yes. fucking go. Jo, to je ta energie, kterou já mám v týmu, let's fucking go. To je ta energie, prostě jdeme do toho, hmm. ať se děje, co se děje. Super. A díky tomu si myslím, že ty natáčíš lepší podcasty, že to děláš z radosti, ne, že musíš. Hmm. A díky tomu si za prostě pár dní dal 500, což je skvělé, hmm. tolik je odběrat on ještě na YouTube. To je strašně kvalitní kanál YouTube. Hmm. Vem si vlastně, že někdo si poslechne minutové Riosko, hmm. nebo poslechne 30 minutové video. To je úplně já, jiné. Já, já, to vím přesně tak, no. A vezme si to třeba jako první rozhovor vlastně s Maximem. A, tak vlastně máme, já nevím, ne, bys tam podíval za nějakých 14 dní, máme 16 tisíc jako výus, Realitní obsah, ú, příběh úspěchu, za mě je to, já jsem, můj odhad bylo, že za tři měsíce tam bude pět tisíc a byl bych spokojený. A teď to roste prostě tisíc až dva denně to je jako neuvěřitelné pro mě, úžasný. Víš, jakože je to nějaká vlna prostě, která mě strašně nakopla, no. Takže, takže tak. No. A to je ten důkaz pro tebe, že vlastně, když fakt děláš to, co chceš, ne ze strachu, ale značení, tak to má výsledky. Hmm. Jo, a to samé bych chtěl vlastně, abys nějak, já to říkám tomu rámování, jo. Když máš nějaký skvělý obraz a dám tomu hnusný rám, tak ten obraz není zas tak hezký, jenom na základě toho rámu. Hmm. Pokud máš průměrný obraz a dám tomu zlatý, úžasný rám, tak najednou ten obraz vypadá lépe. Hmm. A tak to často vnímáme, že někdo řekne: Ty jo, dneska musím udělat tohle. Ale já vždycky se snažím tomu dát lepší rám. Takže ty musíš říct: Jak tedy, najmu si tým, ty ho snadně nepodvedou, snad byl stejně zapálení, nevím, nevím. Jo, má, dáváš tomu takový hnusný rám v obozovkách. A já bych naopak řekl: Ty, pokud najdu skvělé lidi, díky tomu můžu vydat třikrát více kontentu a díky tomu můžu ovlivnit desetkrát více lidí, což je můj hlavní cíl. Jo, takže já té stejné situaci dávám úplně jiný rám. To samé. Hodně lidí řekne: Ty, vole, musím zaplatit daně. Jo, stejně to zaplatíš a prostě celé týdny, no měsíce si o tom stěžují, pak jsou naštvaní. Já naopak si řekl pár věcí. První jsem si, jak kdyby řekl, že jsem vděčný, že platím daně, že to znamená pár věcí. První, že mám zisky, mm. což znamená, že mám firmu, která vydělává. Wow, super. Jsem vděčný, že jsem tady chodil do školy, kterou jsem neplatil. Mm. V Anglii jsem zaplatil za titul milion korun, kolik tady zaplatí vyšel jako školák. Nula. Mm. jo, Zdravotní péče, mega vysoká úroveň. Byl jsem v Mexiku, byl jsem v Peru. Good luck, když se ti něco stane. Mm mám tady tekoucí vodu, to, to kterou jsi můžu nebyl pít. Na Sri Lance, kam. <laughs> to je taky good luck, přesně, jako. <laughs> no, přesně. Jo, můžu tady pít vodu. V Mexiku na hmm. se z kohoutku končíš. Jo, můžu spachovat to, ať já si, si to dělám sám. A prostě v Mexiku hážeš to, prostě do koše. Vlastně prostě není mi to příjemné, jak kdyby. Hmm. Takže vlastně všechny tady tyhle věci, chodníky, po kterých chodím, já jsem mi nezaplatil, nepostavil. Jo? Takže vlastně za mě jsem si to přetransformoval, že jsem vlastně vděčný, že můžu dát něco zpátky. Ano, někdo mi napíše, jo, ale peníze se rozkradou nebo jdou někam jinam. To je mi jedno. Oblidný, já se ne... chci cítit dobře. Tak, no. Každý v životě se chce cítit dobře. Proč chceš dosáhnout 100 mega, že si myslíš, že se budeš cítit lépe? Proč člověk chce auto, myslíš si, že se bude cítit lépe? Všechno děláme pro nějaký pocit. Hmm. A já proto se chci cítit pořád v té nejvyšší energii proto já tomu dávám jiný rámec. Jo, takže vlastně ty můžeš říct, jako dávat tomu ten rámec, bojím se, co když tohle, no a naopak se můžeš to přetransformovat, a říct si, pokud najdu ty správné lidi, tak ten můj růst bude exponenciální. Že věm si, že to nejsi jenom ty sám, ale máš další dva z té juraje, které mm. ti pomáhají tu virustu firmu. Mhm, mm Jo, jo. Jestli tam je nějaký juraj, tak mi <laughs> Druhá věc, kterou tak jako teď hodně řeším, mm -hmm. je, ty jsi to vlastně řekl u sebe, mě píše hodně lidí, jestli konzultů nebo koučů. Ať v nemovitostech, v biznisu, anebo vlastně v nějakém jako mindsetu, mm -hmm. jo, protože nabývají dojmu asi, Jasne. že jako nějak fungují, sledují mm -hmm. mě dlouho, třeba píšu sledují tě tři, čtyři roky, fakt se mi tak vidí ten progres. Je to yes, sure. Jo, a já jsem konzultoval hodně, školil jsem, cold calling, data uh -huh. a spojil jsem do toho mindset, takže uh -huh. mám jako takový jako trénink pro firmy, ale přestal jsem to dělat, protože úplně nechci jako trénovat firmy, ale vlastně přemýšlím, jestli ne, jako ne, nekoučovat jako nemovitostinou, protože už jako na to mám skill, uh -huh. spousta lidí bych chtěla vědět, jak to, jak to dělám, jak to děláme. A jestli třeba jako, a, a píšou mi, jo, mm -hmm. jenom za minulý týden mi tenhle ten týden mi přišla asi šest mailů, jo? a tři mm -hmm. zprávy. Vyloženě jako, prosím, děláš mentoring a mm -hmm. takhle. A já vlastně úplně moc nevím, jak s tím jako naložit. Mm -hmm. Co by byl ten hlavní benefit, co tam ty vidíš? Pomoc druhým lidem. A vydělat prachy. <laughs> já jsem prostě obchodník, jako na rovinu, mám tam Jasné. oboj dvoj. Nedělal bych to určitě za za nějakých 15 tovek, jako to nemá absolutně jako smysl Jasné. pro mě. Jo? Jako jak já to vnímám, že taky chci pomoct nejvíce lidem, ale samozřejmě nemůžu pomoct všem ze svým časem. Mm. Proto jsem vytvořil kurzy, mm. některé, abych pomohl těm, co vlastně, i když teďka se jim jsou na podcastu, tak třeba stovky lidí se dívají na nějaký můj vlastně kurz a díky mm. tomu se vzdělávají. Mm. A ty jako jeden na jednoho, ty osobní konzultace, tak já beru maximálně sedm lidí měsíčně, abych za prvé mohl dát to nejlepší, Za druhé Abych vlastně sám měl čas na ty svoje věci. Uh -huh. navíc. Jenom sedm lidí? Jako sedm koučovacích hodin měsíčně. Ne, v tom jsou, jak kdyby každý má třeba tři hodiny se mnou, jo? Jo, jo. Ale vlastně sedm lidí za ten měsíc vezmu, uh -huh, uh -huh. protože fakt cítím, že jim můžu nejvíc pomoct. A proč to dělám je, zaprvé, že je málo, tak tam můžu dát fakt vysoký jako cenovku. Uh -huh. Díky tomu, když si to fakt někdo vezme, tak mě to dává finančně smysl za druhé se zlepšuju jako coach. Já ze začátku mm. jsem koučoval jako od rána do večera, že jsem věděl, tyhle, díky těmhle borcům se stávám lepší, tak to jak chodit na trénink každý den. Proč jako lidi se na mě dívají, teď koučuješ dva roky, jako s čím mi pomůžeš, pak mm. přiju se mnou na lekci a říkají, ty vole, to bylo mega, jak to, že jsi to dokázal, že některý kouč coach koučuje 20 let a nakoučoval pár hodin, mm. víceméně, více mm. méně, Ale jelikož já jsem měl desítky hodin, vlastně každý týden, tak se to strašně naskládalo. Jo, takže chci si nechat těch sedm, abych se v tom osobním pořád posouval dál a dál. A taky mi to otvírá dveře novým příležitostem, že ty lidi, které koučuju, tak jsou celkem daleko v podnikání, no mají velké osobní značky, takže to nějakým způsobem jim pomůže mně. Takže pro tebe může být zajímavé, jestli třeba ti, co ti píšou na konzultace, nejsou potenciální investoři. Jo, že to není jenom o tom, že ti zaplatí, ty získáš zkušenost, ale možná je tam i ten nějaký network, hmm. kdy vlastně hmm. oni se můžou stát investoři nebo tě doporučí. Takže já bych se sám sebe jako zeptal, jestli mi to dává smysl, SEO, hmm. tak bych si našel nějaký ten způsob, jako kde mi to bude vyhovovat. Že já, teď jsem byl tři týdny v Americe, teď budu dva týdny v Dubaji, takže proto já jako to mám nastrukturované, že některé mám osobně, jednou měsíčně na tři hodiny, některé mám online, abych to mohl dělat z Dubaje no z Ameriky. Takže vlastně si to nastrukturovat tak, aby ty s mou s rodinkou odjed a nemusel si říkat, ty, tam jsem se upsal. Že fakt ten coaching se zase stane jako taková povinnost, což mm -hmm. nechceš. nechceš mm -hmm. jako, ježíš, proč jsem se tam upsal u té firmy, že budu koučovat. Takže najít si třeba, že si řekneš, budu koučovat dva lidi měsíčně. na mm -hmm. začátku. No, jsem vlastně, třeba čtyři hodiny týdně. Přesně. Tesnout si to. Mm -hmm. Jako člověk mi píše, mám vstávat brzo ráno, večer, mám dělat tohle. A já jim řeknu, ať podle, mě testu. Maj, podle mě mají lidi stávat 536, 36 tak. a když to budou dělat všichni a uděláme společně, tak, tak budeme úspěšní. za, mě, za mě je hlavní experimentovat. Hmm. Jo? Než jako, pokud je to takové rozhodnutí, které není jako životní, tak já bych si přibral tři lidi. Hmm. Zjistil, bavilo mě to a třeba no. si řekneš, ty, to mega. Jak třeba tenhle podcast? Pro tebe je to víc než koníček, než biznis. Hmm. Jo, tohle je pro tebe prostě, že si to užíváš, tady ty podcasty hmm. a dělal bys to zadarmo. Hmm. A proto vem si, že bys třeba coaching zjistil, že je to samé. Tak najednou, wow. A najednou úplně jako se ti otevřou nové dveře. No, zjistíš, ty to bylo hmm. A díky tomu víš, jak se rozhodnout. Takže tady s tím, jako že je to celkem malé rozhodnutí, tak bych si nabral pár nechal bych si za to adekvátně zaplatit a pak uvidíš. No a kolik se to nechá zaplatit? Pricing jako, pff, já nevím, jako, to je, oni jsou různý modely, tak většinou co mají jako konzultanti jako realitní, tak mají třeba 100 tisíc na to, že tě nachytří prostě za 8 hodin, mají tam 10 lidí a pak nějakým způsobem někdo, buď oni nebo s týmu se ti venou jako průběžně za rok. Jo. A mi to přijde má, málo prostě jednoduše. Radši bych měl jako, já nevím, nevím jak to nastavit. No. Jak kdyby ty musíš znát za tu svoji hodnotu. Hmm. A za druhé, jak kdyby, jelikož to není tvůj zdroj příjmu hlavní, hmm. tak ty vlastně nemusíš jako každého upsat. Jo? Hmm. Hodně koučů jsou bohužel v té fázi, že to je to jejich jediný Musí příjem. Nalec, tak jdou prostě dolů s tou hodinou a... Řeknou, začnou na pěti tisících, řeknou, tam chci víc. On řekne, to je moc drahé, tak za hmm. tři. Jo? A prostě tak jdou níž a níž. Takže jelikož za tebe, hmm. jelikož těch nabídek máš dost a nezáleží na tom vůbec, jestli hmm. je podepíšeš nebo ne. Tak bych si prostě vlastně nasadil tu cenu, kdy fakt ti to stojí za to, že si řekneš, ty já jsem tady koučoval jeden den, a měli jsme pak tří týdenní dovolenou v Tajsku. To hmm. mi za to stojí, jo. A vy jsi fakt řekl, to mi za to stálo, a zároveň věděl, že těm lidem to přinese tu hodnotu. Hmm. Takže jako, to je hodně individuální, proto já nepoužívám nějaké modely, hmm. já prostě jsem se sám septal. kde budu šťastný. Dřív jsem za coaching byl 100 tisíc, fakt jsem začal být 200 tisíc a víc a víc, a protože. V ten moment zjišťuji, jak dodávám výsledky, a také zjišťuju, vlastně, tady jsem šťastný, tady hmm. na tomhle bodě. Takže si určitě něco, kde si řekneš, to je dobrý příběh hmm. Každopádně, jako, to není jako něco, co teď jako vzešlo, Jasne. ale spíš jako, o, nad tím už i přemýšlím dlouhodobě, protože fakt, jako my ty lidi píšou a spíš píšou, hele, mě byste nezaplatili většinou. <laughs> protože to tak je, jo, že jsem potřeboval jako by rozjet ten svůj vlastní biznis, který teď jede a budu ho, jak jsem řekl, vyšperkovávat. Ano. Takže když vyjdete na ten podcast, tak určitě mi jako pište, zeptejte se, už, už to jede. Je dobrý k tomu tohle přidávat? Já kdyby přijde, v jaké člověk fázi, jo? že někteří podnikatelé mají čtyři biznesy, mi řeknou, ale ani jeden jim nejde, hmm. jo, na sto. Mně přijde, že ty se musíš, aby zrozil něco druhého hmm. jako dostat do té fáze, kdy ten první biznis je nějaký automatizovaný. Mm -hmm. Já říkám lidem, sice mám tři firmy, no měl jsem tři firmy, a ta druhá vznikla až ten první byl tak automatizovaný, že jsem pracoval hodinu denně. A otázka, je, jestli to přenositelné do těch nemovitostí. Myslíš, že je to přen, přenositelný jako všude? Tak víceméně ty potřebuješ nahradit sebe. Vem si, mm -hmm. že bych udělal jasnou kopii tebe ta vyšla za tebe do práce, <laughs> tak to jde. Jak kdyby, hm. samozřejmě neříkám ve všech funkcích, někde třeba z 8 hodin to zkrátíš na 6, ale stále máš 2 hodiny na coaching. Jo, ale že někdo teďka má 8 hodin a těch 8 hodin fakt potřebuje investovat do toho hlavního biznesu a najednou si přibere coaching, tak ztrácí 2 hodiny a pak to nahání o víkendech. Hm. Jo, takže ty pokud jsi ve fázi, kdy tady máš fakt exponenciální růst, a tohle je spíš rozptýlení, hmm. tak bych si fakt upsal na jedno, na dvě, jenom tak prostě, abych to zkusil, uh -huh. ale nebral bych to jako hlavní, že hodně lidí se začne rozptýlovat. Uh -huh. Tam se stanou business partnery, tam s třema kámošema něco založí a najednou ta energie se začne rozptýlovat. Proč jsem prodal svůj software? Hmm. Protože už to bylo rozptýlení. Uh -huh. Jo, dostal se to do fáze, že tomu coachingu se chci věnovat víc a víc a ten software začal mít větší... Jako potřeby, ta, abych tam já byl nebo nějak řešil věci. Mm -hmm. Já jsem si řekl, jako. Jak kdyby už mi to na ní nedává tolik smysl v tom pokračovat, tak jsem to prodal. Jo, aby mě to uvolnilo tu energii, nějaký ten focus. Já říkám lidem, že hodně lidí si váží, nebo neváží svého času, a říkají, že by si měli mm -hmm. vážit svého času. Mm -hmm. Ale čeho by si člověk měl vážit je naše pozornost. Mm -hmm. Pokud ty se snažíš pracovat, zvoní ti každých pět minut telefon jsem tam, čekneš LinkedIn, Instagram, YouTube, tak vlastně ty tu svoji svoj pozornost tak příštíš, že víceméně i když vlastně mohl stihnout za hodinu nějaký projekt, tak ti to trvalo 4 hodiny. Mm -hmm. Proto já říkám lidem, že já od 7 do 12 ve všení dny vlastně nemám zapojí mobil. Mm -hmm. Já mám te dva telefony. Na jednom mám jenom budík a meditaci, ten používám do 12 a ten hlavní je ve skříni, aby ho ani neviděl. A vlastně díky tomu já do 12 se soustředím jenom na ty priority. Potřebuji vymyslet strategii, natočit videa, vymyslet skripta. A díky tomu já věřím, že za těch pět hodin stihnu víc než lidi za týden. Protože oni, telefon, oh, musí mít zpátky, Instagram, jo, jo, a takhle se rozptilují. Takže jako mě přijde, že je strašně důležitá pozornost. A pokud ty teďka vlastně tu všenu pozornost dáváš do toho hlavního biznesu, a najednou by si štípil, že přemýšlíš o nějakém Honzovi, který má tenhle problém, ještě ti pak píše e-maily, i když ta, ten coaching je už po něm, tak možná ti to vezme ne dvě hodiny času měsíčně, ale sedm, protože tam bude prostě ty rozptýlení. A najednou možná tvůj hlavní biznis ztrácí, možná ztratil dva miliony a tady jsi získal sto tisíc. Mm -hmm. Jo, takže popřemýšlel takhle. Mm -hmm. Ještě jo? když si na to sama nemáš tým, jo? Mm -hmm. Já většinou pomáhám lidem s tím týmem, mm -hmm. že ten tým ti umožní získat víc pozornosti. Mm -hmm. Že už neřešíš tady těch... Třeba pro mě bylo hlavní, že moje e-maily řeší můj asistent, jo? Prostě najednou mám tři hodiny víc kapacity denně. Jo, takže... Já jsem se jako zasněl, jaký by to bylo. <laughs> <laughs> takže proto jako ten tým je fakt důležitý a ty máš velké cíle, jsi hmm. mega našlapaný a dokážeš to strašně moc, hmm. máš inspirativní <laughs> příběh, ale škoda, že zatím nepákuješ ten tým. Jo, že vlastně jsi one man show. Hmm. A to si myslím, že kdyby se změnilo, tak ti to pomůže. Tak co bys mě doporučil, jak začít s týmem? Já co dělám, jsou jedna věc ty se píšeš na list papíru všechny aktivity, co děláš, úplně všechny, během je týdne. Jo, dejme tomu, že tam napíšeš odepisování e mailů a dáš tam koně čas, jo, zhruba. Dáš tam cvičení, dáš tam všechno. Jo, třeba někdo zjistí... Že tam někdo tam nechodilo fitka. ne, prostě no, já byl, zjist, vlastně <laughs> zjist, přesně, zjistíš, co dělám, že někdo třeba si vařil hodinu denně. Mm -hmm. Pak si najmu Vlastně kuchařku no, vlastně. nebo vlastně něco mm -hmm. takového. A najednou máš pět hodin týdně, mm -hmm. a těch pět hodin ti už je strašně moc, protože když si musíš vařit, tak ještě přemýšlíš, co si uvaříš. Mm. Pokud ti někdo donese něco, tak tak už jako víš přesně, co jíš. Takže vlastně si píšeš jen tyhle aktivity a si sepí, pak si o, sepíš, o, pak zakroužkuješ, no potrneš si ty, které ty nemusíš dělat, kde není ta tvoje hodnota. Já třeba o vypisování e-mailů, 90% tam není ta moje hodnota. Že jako hmm. 90% e-mailů zvládne odpovědět každý. Narazím na jednu věc. Terén prostě. Komunikace s těma majitelama nemovitostí. Musím, Jak poznám, že to nemusím dělat já? Víš, to pro mě vlastně jako ten nejví ano. Já, Já vlastně vím že některé věci dělá Anetka, manželka, jo, když je Robinek ve školce, tak je to vlastně jako uh, jo, na domácí frontě, je to tak, a pomáháme s tím, je to ušetří hafu času. Jasne. Ale jako by ten terén pořád, jako si myslím, že já dokážu nejlíp, to je, jako možná mor takový v hlavě, no. Určitě, já bych se zamyslel, že ty zkoučoval hodně lidí, znáš hodně lidí, takže hmm. chápe, že něk jako jestli je to fakt pravda, nebo jestli že někdy těch tvých 10%, když jsi lepší než ostatní, možná nestojí za to těch pět hodin, co tam stávíš, ale Aha. možná budeš mít klienty, kde jdeš ty a kde jdeš vlastně asistent. Já to jsem to tak měl v biznise, v té první firmě. Ze začátku, když byl prodejní hovor s klientem, co vlastně, my máme nějaký formulář, a když vydělával mín než nějakou částku, tak to šlo za asistentem, hodina ušetřena, a když to bylo vyšší než tu částku, tak jsem to bral já. Jo, takže ty si pak začneš přemýšlet kreativně, jde to dělat jinak, možná to papírování mi někdo může pomoct, možná přípravu mi někdo může dělat, možná tady tyhle klienty tam může jít někdo jiný místo mě. Hmm. Jo, a začneš vlastně takhle si toho vážit, nebo začneš vlastně některé schůzky dělat blíž k sobě. Že třeba dřív jsem jezdil za a teď vlastně mám nějaké místo, kde oni jedou za mnou. Jo, takže začneš hledat způsoby, takže každý by si měl na papíře napsat všechny aktivity, zakroužkovat si ty, kde on není jako ten hlavní čas, nebo prostě někdo to udělá stejně dobře, nebo jenom o malinko méně lépe. A vlastně tam začne kreativně přemýšlet, jak to delegovat. Okay. Hmm. Že ty, když si ušetříš aspoň hodinu denně, tak prostě je to můžeš. že si ušetřím jako hodně hodin denně. No. Jo, já tam bojím. A já se zase bojím. <laughs> to je, to je jako, pro mě jako mega uh, užitečný, Já ti moc děkuju, že uh, jsi do toho takhle šel live. Pro mě je to velký vystoupení z komfortní zóny, Já se jako až takhle otevřít, jako, ale tak už lidi se jsou asi zvyklí, že, že, že mluvím jako hodně otevřeně, že vlastně jako nechám někomu nahlídnout jako pod tu pokličku hodně, no, že... Ale to asi jinak nejde, prostě to řeší každý podnikatel asi, No. A hlavně ty máš nějaké zkušenosti z minulosti, jo? Naše Nějaké strachy hodně jsou z minulosti, ze zážitků. Hmm. Takže prostě v minulosti tě lidi zklamali, v minulosti lidi tě hlhali, jo, V minulosti lidi dělali věci, co úplně nejsou OK. Hmm. A díky tomu ty máš ty strachy. Tak vlastně strachy vznikají. Jo? Prostě oni se nás snaží ochránit před tím, aby jsme se znovu nespálili. Hmm. Ale někdy ty strachy se stanou iracionálními. Jo, třeba racionální strach, který miluje to, že prostě, když jdeš po ulici, tak ne, že, máš strach, prostě, že jede auto, tak se rozhlídneš, jo. Ale Nejhorší prostě... jsou elektromobily, ani Ale, strach z toho, že vlastně někdo uvidí pod pokojčku, už je částečně iracionální. Částečně může být racionální, ale ty tím, ty to, to můžeš eliminovat prostě. Ty to můžeš eliminovat nějakým výběrovým řízením, ty to můžeš eliminovat nějakou smlouvou, ty to můžeš eliminovat, že jim neukážeš úplně všechno. Jo a vlastně díky tomu, dejme tomu máme dva Juraje. Juraj, který žije pořád v tom strachu, tak to bude vždycky one man show, bohužel. On si najme někoho, ten mu odejde, nebo něco se stane. A tenhle člověk bude one man show a vytvoří si nějaký život. Pak je ta Juraj, který překoná ten strach. A co se stane? On najednou začne nabírat lidi, ten tým bude dobrý a on z ničeho nic možná násobí ten život než tady tenhle. Hmm. Jenom na jednom stupidním, když to řeknu, rozhodnutí a to byl ten strach. Proto já říkám lidem, že fakt jako ten život, ten vysněný život a ten normální život je jako malé úpravy. Ten strach tě buď bude paralizovat, jak doteď, proto možná na tomhle trochu prokrastinuješ, na tom týmu, v uvozovkách, nebo tě naopak vlastně ho překonáš a díky tomu vytvoří život, který bude úplně mega. Hmm. I choose. <laughs> <laughs> Super, <žudaj. laughs> No, jo, je to moje téma na rovinu, jo? A určitě. Na rovinu je to vlastně, že, jenom to řeším, že to řeším vlastně s tebou, jakože jsi mladší, úspěšnější. Tak vlastně pro mě je opuštěním jeho ega. Super. Jo, a jako velký, jako to fakt, jako, proč to říkám, jako veřejně. Ale je to tak, taky bych se mohl, mohl myslet, že jsem super uraj, který je 36, mám prostě méně věcí to viděl mm -hmm. jsem něco, mám nějaký nemovitosti, jedu velký biznis a že přece já vím všechno nejlíp. Ale prostě, já jsem se dostal do stádia, kdy vlastně jsem založil firmu, rostu rychle, hodně rychle, a vlastně odstoup, snažím se, a myslím, si, že se mi to jako daří odstoupit z toho ega a vlastně třeba poslouchat tu mladší generaci, která je odozna před, než jsem já vlastně. <laughs> jo, že prostě, jak jsem se mohl říct, ale to by se to podařilo za tři roky a já tu v ještě nemám. Víš, jako, že může, může to tam být, vlastně. ale prostě pro mě to je vlastně pokrok. Jo? A ano. to, to bych doporučil i jako vám, milí posluchači, diváci, často nás fakt brání to ego a to se mi třeba podařilo klíčovat jako rozklíčovat jako když jsem na sebe dával si nějaký jako náhled prostě v nějakých nevím, nějakých svých jako minutkách jako klidu jo. a tak takže prostě to mi třeba pomáhá že spolu takhle sedíme jako skvěle a to se mi na tobě líbí že to ti pomáhá růst rychleji než dokoj jiný, jo, že člověk se v tom ego já se já, já prostě, když je někdo expert, tak věk nehrá roli. Nebo prostě, pokud on má nějakou hodnotu, mm. tak že někdo, komu je 20 a stávil 6 let na TikToku, je mnohem lepší v nějakém TikTok reklamě než já, že jsem tam tolik nestrávil mm. a ne, nevěnuju se tomu. A to se mě hodně lidí ptají jako a ty koučuješ i starší lidi, jak to mají mm. takhle, prostě ty jsi takový prostě young punk prostě 26. Mm. Ale za mě je to to, že vlastně, jakož se tak připravím, tak ten člověk ve mně má důvěru. Hmm. Jo, strašně moc. A to je jako pro diváky, ať už je to prodejní hovor nebo schůzka, zjištěte si o tom člověku, s kterým jdete na schůzku, co jde. Hmm. Protože pokud vy si ho zeptáte na dovolenou, na které nedávno byl, pokud se ho zeptáte na jeho rodinu, tak on si řekne, ty jo, on investoval čas do mě, hmm. i když jsme se ještě neznali. A to vybuje tak obrovskou důvěru že pak ten člověk se vám svěří s něčím, s čím se nikomu nesvěřím. Mně se tolik lidí svěřilo s věcmi, které nikdo o nich nevěděl, mm. jenom protože máme důvěru a to jsme se potkali poprvé. Takže jako v tomhle ti tleskám, že jsi vlastně si ochotný takhle vystoupit z toho ega, že to ti jenom pomůže. To ego nás strašně brzdí, že my si myslíme, že jsme v tom oboru nejlepší, no v něčem nejlepší. A co když tady tenhle borec? ví mnohem víc. Co když on nám dá lepší perspektivu? Je to tak, nebo něco řekne jinak Přesně. prostě, jo? Jako něco takového. jako, jo, je to, je to, mm, super. <laughs> je, je to fakt jako dobrý, no. Jak bych si měl jako podnikatel postavit ten den? Mm -hmm. Zase bude to trochu se odvíjet oborově, ale nechci dávat takovou, jako poučku, stávejte v pět ráno, stávejte v šest. Mm. Že jsem koučoval některé lidi, co fakt jejich, jako, ten čas, kdy fakt vyprodukují strašně moc, vy, přijde od 8 do 2 do rána. Mm -hmm. jo, takže kdyby začali stávat v 5, tak najednou oni ztratí tady tu chvilku a jsou možná jako neproduktivní a vůbec nic nedokážou. Takže já neříkám lidem, jako v kolik stávat třeba, ale spíš ty principy. Mm -hmm. Za mě princip je neodkládat budík. Jo? Že když odkládáš budík, tak prostě sám sobě říkáš, že nechceš žít ten svůj život. Jo? Já teď mám hack, jak mám budík na 3 čtvrtě na 7, protože ten den je tak náročný jako pro mě, ano. nebo náročný, tak, jak bych to řekl, potřebuji dobít baterky yes, prostě, no. jo. Období, kde jsem stával v pět, jsem měl, ale teď mám období, kde prostě mezi šestou a sedmou a teď mám období, kdy mám na tři světě na sedm vodíka, ale o půl šestí jsem vzorul. Skvěle. <laughs> Ještě lepší. Já jsem to řešil s Maxem, že říkám, ty vole, nemůžu dospat, já tak uh. každý den žeru, jako, že to je úplně, to je já těším prostě zase, víš, jako to je... To je právě to. A to je ten součást toho principu. Každý den musíte mít něco, na co se těšíte. No, jasně. Že lidi mi někteří řeknou, já musím spát 8 hodin, na nic se netěším. Když řekl, zítra letíš prostě na pětihvězdičkovou dovolenou tak nespíš, do Kankunu, tak ne, nemůžeš můžeš ani dospat. Tak, tak, tak. Takže vlastně každý den, ať si ten člověk něco najde, co ho baví, I když má celý kalendář zaplněný, každý den si tam může něco najít. Možná odpoledne máš 15 minutovku se synem. Na to si můžeš těšit. Mm -hmm. Aspoň ať je tam něco, ať člověk má motivaci fakt vstát. Pak druhý princip je ten, ať fakt první aspoň hodinu nečekuje ty socky. Někdo ještě z postele čekuje TikToky, Instagramy, hnus. Prostě ty si jako vybombuješ ten dopamin. Že najednou byl si, oh, nové video, nové video, nové video, nové video. A pak musím pracovat. Hele, jako že bych měl být asi nějaká jako ukázka toho, jak to má dělat to super ráno, ale prostě v poslední dobou to mám. Jako stanu a čeknu to no, normálně. To je úplně jako, že jedeš, jo, WhatsAppový konverzace s investorama, nákupy nemovitostí, prodeje, tohle. A jako vyčekuju to, ale vím o tom, že to je něco, kde uh, mi uniká právě jako by ten dopamin nebo prostě něco takového tak se to jako snažím nedělat a cítím ten rozdíl. Takže to je něco, na čem jako pracuju, no. Skrál, skrál. A já jako jsem si to nastavil do 12 a to je prostě jako můj návyk. Tak to je pro mě úplně... Ale Jak... říkám. Já bych nás se strach, že mi lidi řeknou, že nadpovídám. Jako třeba společník nebo takhle, víš, jako, že takový jako... asi mu to říct, že? Tam jsou dva principy. První je, že vždycky to musíme zaobalit v jejich benefit. Jo, protože pokud ty vlastně ráno nedokážeš naj najít ty nejlepší díly, dejme tomu, a jsi mm. úplně rozstýlaný, tak pak tomu investorovi nemůžeš dodat nejlepší výsledky. Mm -hmm. Jo, takže já vždycky to zaobalím v jejich benefit, což je pravda. Že pokud já bych třeba <laughs> na Instagramu píše každou hodinu, to by no? Já bych prostě tam vstavil celý den, nemohl bych vydávat videa, nemohl bych se vzdělávat, takže ani ti lidi bych jim nedával tu hodnotu. Takže pro jejich benefit je to, že jim odpovím jednou za tři dny, třeba mm -hmm. na Instagramu, jo? Mm -hmm. Takže do 12 já nejedu, ale doporučuji lidem aspoň, dejte si jako výzvu, že to posunete o hodinu. Pak se můžete challengenout o 90 minut. A takhle jsem koučoval několik podnikatelů, co čekovali v 7 ráno všechno a teďka do 12 nic nečeknou. Jakože jde to, ale nemusí to být ten cíl, ale aspoň vám máte hodinu, dvě na tu hlubokou práci. Je hluboká práce odpovídat na maily? Ne. <laughs> Jak kdyby hluboká práce za mě je nějaká strategie, možná nějaké přemýšlení nad něčím, nějaké video, skript. Kdyby... Takže u mě, když to vezmu, jako Určitě. Uh, by to bylo... Já jsem teď <laughs> mistr tabulí <laughs> a strašně mě to baví. Jako. Já jsem Skrat. vlastně strašně jednoduchý člověk. <laughs> <laughs> jo, trilo mám, držím tam něco, ale prostě tabule fixá... Jo, takový to jako kreslení, zaříkání si, jako, kdy bude zápis na katastru, jestli ho můžu kontaktovat ří toho majitele, co s tím udělám prostě, kolikrát dokážu otočit kapitál do roka v měsíci do třech měsíců. Tak tohle je to ono, nebo přesně tak. Jo. Jak vím si, že by si vzal tabuji a přemýšlíš nad nějakým dílem. Hmm. To je hluboká práce. Zakrouškuješ si tam OK, jde se o tenhle díl. Koho mu bych mohl zavolat, aby tenhle díl se stal? Takhle, takhle. Co jim řeknu? A vlastně vymýšlíš nějakou strategii nebo mm -hmm. nějak přemýšlíš. To je hluboká práce. Mm -hmm. Ale pokud po deseti minutách ti zazvoní mobil, tak se dnes skutečně rozhodil a strašně ti bude trvat dlouho se zpátky do toho vrátit. Mm -hmm. Pak... To chápu. A co ještě u mě teda hluboká práce? tohle pak záleží i to nabírání lidí by mohlo být. Vem si, že by si zdal, chci najmout člověka... aktivity vlastně si defin... ano. Jo, to jsem vlastně jako... Jakoby neudělal, no? Ne? no? prostě neudělal. Já, kdy, <laughs> jak kdyby... Pane učiteli, hle, mám to. <laughs> Přesně. Celý příští týden, <laughs> jak kdyby, nebo hluboká práce by mohla být to, že jsi popřemýšlel ještě jednou na tou vizi. Jo, jak jsme se dneska bavili. Hmm. Pochopil by si, jestli potřebuješ tým. Dejme tomu, že jsi řekl ano. Řekl bys... Já ko... myslím, že by mě stačili dva lidi. Ok, řekneš si dva lidi. Kdo by to bylo? Jaké a... pozice, názvy? Nějaký social management? No, social jasně. Media management? C CMO. CMO a... A, a... Nevím, no. Dobře, definuješ si to a pak bych začal zpřemýšlet, kde bych takové lidi nah nahnal. kde bych je našel. Tu LinkedIn, tady, tady, tady. Super. Jak bych mohl vyfiltrovat ty, co chcou jenom prachy a nechcou makat? a začneš přemýšlet. Dneska strašně moc podnikatelů nepřemýšlí. Oni jak kdyby prostě jenom řeknou, zkusím LinkedIn, tak jo, a už nepřemýšlí na tu strategii. Už nepřemýšlí, ty jo, mám strach, že mě podvedou. Jak zajistit, že mě nepodvedou? Nebo aspoň zvýšit šance, že to neudělají. Jo, a ty bys takhle přemýšlel, popsat celou tabuli, a třeba za dvě hodiny máš game plan, co dělat, na týdny, aby si za pár týdnů už měl pozici zaplněnou. Hmm. A tohle je hluboká práce. Může to být jak kdyby plánování týdne, plánování projektů, ale fakt, to není odpovědání na mailu. Nebo ze včerejška někdo chce nějakou cenovou na, nějakou nabídku, no nebo tak, ně, vymyslet strukturu. – To je taky takové, jako, když ti přijde e-mail, tak je to priorita toho odesilatele. Ne Přesně tvoje, tak. Ne? A my učíme lidi, jak oni můžou čekat, že rychle odpovídáme. Takže když Juraj mi, mi odpovídal každý den, tak když mi neodpovíš každý den, tak najednou si řeknu, co je. Hmm. Ale když. Jsem mi od... to flaká, Jasně, tak. <laughs> Ale když se mi odpověděl každé dva dny, tak když mi neodpovíš jeden den, tak se nic nedělám, že Jura odpovídá většinou za dva dny. Takže vlastně to, že jsme instantně napojení a pořád odpovídáme, je někdy. Pro naše zlo, ne pro naše dobro, protože vlastně učíme ty lidi, hmm. že když pak jedeme na dovolenou, tak nás budou bombardovat i tak. Takže vlastně hluboká práce, dejme tomu, že staneš, třeba v 8 si, začínáš pracovat, dej si do 9 ze začátku tabulovou session. jo? Hmm. Jenom tabulové přemýšlení. A pak zase čekni si, co potřebuješ. Pak zkus třeba to posunout do 10. A třeba najdeš nějaký ten bod, že do 10 je to v pohodě. A tam se najdeš. A pak v deset jdeš na e-maily. Ale důležité je, že člověk nejhorší je to, že v posteli jde na WhatsApp, tam má zprávu od klienta, který něco chce, co máš na počítači. Takže jdeš té zprávy, dáš nepřečteno a vlastně takhle, jak kdyby ty otevíráš nové případy, no, nové problémy, ale nezavřeš je. Ty zase na něma přemýšlíš, pak řídíš do práce, pořád přemýšlíš nad tím problémem. Ty ten problém nevyřešíš z mobilu, takže proto já do 12 tohle nedělám, najím se a v jednu sednu a prostě řeknu, tak jo, první e-maily. Otevřu e-maily, bum, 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 odmakám je, zavřu e-maily, tak jo, Whatsapp. Dum, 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 dum zavírám Whatsapp. Hmm. Víš, že je to takhle jako nabačováno, abych prostě nešel e-mail, to nevím, jak vyřešit, tak jdu na Whatsapp, to nevím, jak vyřešit. Vlastně pak ta hlava je tak zaplněná, že nic nestíháš. OK, jo, to mi, to mě jako hodně, hodně dává smysl. No abych tomu jako přidal, hmm. tak vlastně ráno teda ve socek, co nejdýl, no bez mobilu, pak doporučuji... Ráno bez socek je dobrá. <laughs> <laughs> pak určitě nějakou formu meditace, to je za mě jako must, protože my podnikatelé, ale každý člověk vlastně má pořád přemýšlet, co bylo včera, co bude dneska, to jsem nestil, tam ten díl. Já, já nedokážu meditovat úplně. úplně jsem prostě, já vím, že bych to měl dělat, ale úplně mi to jako nesedí. A pro mě meditace je uh, sport. Jako, já vlastně milou tréninku mám skvělýho uh, uh, trenéra ve Strakonicích Igora Tesára, zdravím ho. Čau uh -huh. Igore. Jestli chcete ex extra třídu, tak určitě mu napište na Instagramu. Uh, sice, tam, sice tam není aktivní, ale třeba dal ochranku Arnoldovi Šalcenegrovi a takovýhle uh -huh. věci. Neskutečný borec, úplně jako extra klás na cvičení. A já mu vždycky děkuju za to, že jednak prostě progres, ale fakt úplně rovná záda a prostě fakt jako sílim a začíná mi fakt dobrou postavu. A... Mm -hmm. <laughs> ale on mě učí vlastně, jak se napojit myslí na ten sval. Super. A to je pro mě ta meditace, kde já myslím na procítění toho svalu, a já se vždycky zeptám, mám ten sval? A všichni ho mají. já ho ještě nemám. Ne, ne. <laughs> a učím se na něj jako napojit a vlastně to je pro mě ta meditace. Skvělec. Ještě jsem nenašel takový to budhovský prostě, <laughs> jo, nějak to tam nemám. Prostě. Jasné. Za mě meditace, samozřejmě všichni si představí nějakého budhu, jo. Mm -hmm. Za mě meditace může být cokoliv, kde myslíš jen na jednu věc. Jako to, co děláš, si přijde, může to být procházka s dítětem. Má to hodně lidí, co koučují, co mají dítě, mm. že jdu na procházku se synem, vlastně v kočárku, a jenom jsou v tom no, momentu. No, nesmíš si, si mobil, no. Přesně. Já, já. Jsou jenom v tom momentu, to je meditace. Při sportu, 100% meditace. Někdo to má rád, jak já, že si sedne a jenom se soustředí na svůj dech. Ještě to je sex jedno. je na to dobrý. To je taky. Jak, ale, no, i když si to můžeš posedat. Ale, ale kolik lidí přemýšlí na něčím jiným? Při sexu? No, asi hodně, no. Ne, <laughs> jo, vlastně se je, je to tak, při té činnosti většina lidí asi přemýšlí na něčím jiným a je to, je to těžké to udržet ten fokus. No. Jak říká uh, Dwayne Johnson, focus, že jo? Přesně tak. A ono to jako... Je to tak? A proto já chci, aby ten člověk měl uklidněnou mysl, když začíná pracovat, že ty nechceš přemýšlet, že nabíráš člověka, ale přemýšlíš nad nějakým e-mailem, kterým si včera neodpověděl. Hmm. Já nechci, aby si byl se svým synem, hrál si, ale přemýšlel, že tě tam čekají tři e co si neodpověděl. Díky tomu ten syn dostává půlku tatínka. Já bych že půlka tatínka přemýšlí na něčím jiným. Hmm. Proto... Žádného tatínka. Prostě no. nějakou stěnu, ke kterému mluví a něco reaguje. Hmm. Proto jako já si hodně vidím věci, no pamatuju věci, že jsem v přítomnosti. Jo, teď mě nezajímá vůbec nic jiného, než toho, tahle konverzace. Ale je to jenom trénink. Hodně lidí mi říká, že neumím meditovat. No, mně to nejde. Hmm. to je jenom to, že máš nevytrénovanou mysl. Hmm. To je, kdyby prostě přišel za Michaelem Jordanem a řekl, já neumím hrát basket. Jo, no, mně nejde házet trojka. Taky jsi to nikdy nehrál, kámo. Hmm. Jo, prostě začni trénovat. Proto já doporučuji lidem začít 10-15 minut meditovat, i když se jenom soustředí na dech. A i když každé tři vteřiny jim uteče mysl a oni to vrátí zpátky, to je výhra. Že příští týden to bude 5 sekund, 10 sekund, minuta. A takhle to jak, jakýkoliv sval, jak ty v posilovně poroste. Hmm. A co se pak bude dít, že ty píšeš e-mail a přemýšlíš jenom nad tím e-mailem. Ty jsi hmm. s mým synem, jsi jenom se svým synem. Hmm. Proto je to pro mě jako nejlepší dovednost, nebo návyk, že pak díky tomu ten člověk se stane víc produktivní, i v té práci, šťastnější a bude si všechno užívat. Kolik lidí dneska jde a řekne, podívej se na ten západ slunce. Oh! Hmm. jo, Oni to ani neocení, neužijou si to, jenom je to prostě něco dalšího. Ale znám lidi, co prostě vidí západ a zastaví se, prostě prožijou tu krásu, nebo může to být cokoliv, jo? Hmm tak vlastně za mě to je to hlavní. Ať si ten život užineme. Kolik lidí se žene někam dopředu, pořád dopředu a neužívají si tenhle moment. Pak se jí zeptáš, jaká byla ta dovolená. Jo, celkem dobrá, ale hodně jsem myslel na práci. Jo, super. Došel do... Já stejně budu pořád myslet na práci. Přesně tak. ten program. Hm? Došel... Přesně tak. Došel si do cíle a co, co si žil? Jo, hm. na papíře, skvěle, byl si ve Forbesu, hm. měl si tohle, viděl zóně prachu a užil si z toho, hm, úplně ne. Hm. Takže proto já bych začínal ten den meditací, i když ze začátku to bude těžké, tak i když to člověk udrží pár vteřin bez myšlenek, super. A pak já mám rád lehké protažení, třeba hmm. jenom 5 minut, 10 minut někdo dělá víc aktivní jako kliky hmm. a takové, já nějakou formou stretchingu jogy a pak začínám ten den. Takže hmm. vlastně tak to mám nastavené a jedno, jestli ten člověk stává v devět, protože třeba do noci vlastně má tu svoji nějakou chvilku. Mm -hmm. Nebo jestli vstává v 5.30 jako já. Mm. Já to mi přijde jako super. Uh, co máš natatovaný na rukách? Vidím? Tady mám abundance, takže jako hojnost. Jak mm -hmm. kdyby... Nekonečná. Přesně tak, že jsem hodně žil v nedostatku, hlavně o hodně peněz z minulosti, že prostě jsem se bál o peníze, co když dojdou, můžu si to dovolit, to je moc drahé. Jo? To tady vidím hodně v Česku, takže to je nějaká připomínka pro mě, abych nikdy nezapomněl, že vlastně všeho je dost a vždycky budu mít víc a nemusím se strachovat, že nebude nedostatek. Jo? Mm -hmm. Takže chci žít Zajímavý, super. vlastně v dostatku a tady mám uh, grateful, takže vděčnost, mm -hmm. abych nikdy nezapomněl vlastně být vděčný za to, co mám, že... I náš nejhorší den může být někoho nejlepší den. To si vždycky pamatuju. Mm. Jo, že vlastně to, na co si tady v Česku někteří lidé stěžují, chápu, někteří to mají fakt těžké a soucítím s něma, ale někteří si stěžují na takové bobosti, že miliardy lidí by si vyměnili jejich den za ten jejich špatný. No, Takže vlastně, abych nikdy nezapomněl být vděčným, že nikdy je lehké... Vidím to někteří podnikatelé, nebo prostě lidi, co mají více peněz, jdu s do restaurace, oni, oni jim donesou studený steak a prostě udělají tam scénu. Jo, prostě, <laughs> máš ne, mega život, máš fakt potřebu tady křičet na někoho, kdo vlastně za to ani nemůže. Hmm. Radši být vděčný, že si tady se mnou, že máme skvělý čas. Jo, takže já bych nikdy nezapomněl vlastně tu vděčnost, nějakou tu pokoru. Moc pěkný, super. Myslím, že člověk má takový příběh na tom těle. Úžasný. <laughs> Uh, um, angličtina a podnikání. Jak si myslíš, že angličtina je důležitá pro mm. podnikání v dnešní době? Skvělá otázka. Za mě angličtina otvírá dveře. Jo, to je, jak, kdyby, jak, jak bych to chtěl začít. Protože pokud vy umíte jenom česky, tak máte trh 10 milionů lidí. Pokud umíte anglicky, tak se bavíme o miliardách lidí. Najednou ten trh je mnohem větší. A máte přístup k informacím, které tady trvají mnohem díl. Víme to, vlastně některé filmy, my vy můžete vidět dneska v angličtině a až za měsíc v češtině. Mm. Takže, ale můžou to být informace kolem finančních trhů, nemovitostí, čehokoliv. Také prostě přístup k talentům, jo, jelikož třeba můžete mít kouče v Česku nebo můžete mít kouče v zahraničí, co třeba je mnohem dál v tom mm. vašem oboru jo, znám hodně sportovců, co třeba mají zahraniční kouče, že ten kouč má mnohem víc zkušeností, než tady nějaký český kouč hmm. třeba v tom oboru. Takže vlastně mě to otvírá dveře, ať už k novým příležitostem, k novým informacím. Takže za mě jako angličtina beru jako klíč. Myslím hmm. si, že je to dovednost, kterou každý se zvládne do, uh, naučit. Dneska nebylo nikdy lehčí se jí naučit. Hmm. A vlastně ta, to ROI, ten return on investment, je obrovský. A a vlastně já říkám lidem, že musí přeprogramovat se, že většina lidí, co neumí anglicky, říkají mě to nikdy nešlo, už jsem moc starý, abych se to naučil. Jo, no. to je jenom program. Kolik lidí 60 se dokážou, dokážou naučit dovednostnou jazyk. A pak fakt jako se učit uh, uh, chytře. Že hodně lidí si můžou stánout aplikaci, učit se, jak Když se řekne, lingua, ne, ano, jablíčko, jako no, jak se řekne, takové věci. Nebo... A vlastně samozřejmě to nejlepší je tam odjet a být jako v tom trochu hozen, ale ten ta střední cesta hmm. je, že třeba si najde kamarády i své tady v Česku a řeknou, budeme se bavit anglicky. Tak hmm. jsem to udělal já. Hmm. Já jsem jednomu z nejbližších kamarádů řekl, budeme se bavit anglicky. Když můj český zaměstnanec nastoupil, tak jsem mu řekl, i mezi sebou, sebou bavit anglicky, aby ty se zlepšil. Uh -huh. Jo, takže vlastně mluvit s kamarádama. Uh -huh. Pokud čtete knížku, dejte si ji v angličtině. Pokud se díváte na filmy, dejte si tam titulky. Jo, vlastně člověk Angli může. Anglicky? Upl... Ano, ne, ať uh -huh. je to, to v angličtině a české titulky, uh -huh. pokud ještě to nezvládá. Ale prostě, aby člověk se jak kdyby využije ten čas, který stejně tím tráví, vlastně, ať to využije k učení. Uh -huh. A pak, jak se člověk zlepšuje, a už jako nemá základní slovíčka jenom tak ať vlastně si třeba čte knížky nebo poslouchá podcast. Zajme tomu, že by poslouchal tenhle podcast, mm. tak doporučuji pak jít před zrcadlo a zhrnout v deseti minutách tenhle podcast. Co se naučil? V angličtině. Přesně tak. Mm -hmm. Takže je to win-win, protože za prvé si zopakuješ to, co se naučil, co to utvrdí v tvé mm -hmm. hlavě, takže si to budeš lépe pamatovat. A za druhé se učíš angličtinu, která vlastně uh, ti pomáhá Protože je to nějaký tvůj obor, který máš rád, jinak bys neposlouchal tenhle podcast. Mm -hmm. Než se učit prostě, jak se řekne, prostě koloběžka v angličtině, co nikdy nepoužiješ plácnu, Tak radši se nauč prostě třeba něco, co jsme tady probírali, co mm -hmm. pak můžeš jako využít. Takže to jsou jako takové malé heky, zase je to nějakých 10 minut a 10 mluvit mluvit před zrcadlem o nějakém sebe rozvoji. Mm -hmm. Wow. To je Takže mm -hmm. vlastně takhle já jsem to udělal. Takže moje angličtina nebyla dobrá, ale vlastně zařídil jsem to tak. Abych měl svoje okolí, co mě podporuje. A mm -hmm. tohle je desetkrát další, než si zaplatit jedenkrát týdně mentora na angličtinu. Jo? Mm -hmm. Jako samozřejmě vás to posouvá, ale pokud vy pak šest dní mluvíte česky, mm -hmm. tak z toho vypadnete. Takže to jo, doporučuji. Jo. Za mě super tipy. Já jsem si ten program přeprogramoval před rokem. A Skvěle. byla tam vlastně extrémní motivace a touha po nových informacích, protože mi v uvozovkách ten český trh už nestačil. Jasné. Jo, jako by Super. na ty motivační knížky, na to know-how a tak. Takže teď prostě, a ty třeba David Gogince, tak když vyšla jeho nová knížka Never Finish, tak já jsem vlastně měl druhý den. A to je pro mě úplně jako bomba, jo. To je úplně, louskámi jsou těžší, protože používají třeba to čtvrtý, pátý slovíčko z toho slovníku, yes, no. ale jako 70 kontextu jako dám. Mám třeba horší mluvenou anglištinu, protože ji nepoužívám, a tu pasivní dokážu v pohodě poslouchat jako Joe Rogan podcast, Timothy Ferriss, uh, Anthony Robbins, rozumím. Okay. Skvěle. Přečtu, jo, takže super. Takže určitě, hele, když se to naučil taky na nemotor jako země, <laughs> <laughs> který má tři základky a číšník, tak to určitě zvládnete i vy. Takže jenom stačí si tam najít tu paralelu možná na ten, na, na, na to, proč. Přesně, zase, je jo? to to, proč, je to nějaká vize a mám rádi odměnu u těch cílů, jo. Vemte si, že bys člověk si řekl: Pokud za šest měsíců splním nějaký plán, hmm. tak se odměním tím, že pojedu do Anglie, no, pojedu do nějaké země, kam chci navštívit. Hmm. Takže vlastně, no, jo, já rád používám i tu odměnu, i trest na začátku. Mm. Takže já, když jsem si dal tu 90-denní výzvu, tak jsem měl nějakou odměnu mm. a měl jsem i trest, to, protože. to bylo co, trest? <laughs> jak, jak kdyby tresty asi vymýšlím různé. Jeden jsme měli to vlastně ze začátku. Já to většinou doporučuji mít accountability partnera. Takže někdo, mm. dejme tomu, že by dneska mi řekl: OK, Venco, tohle je moje 90-denní výzva. Tohle jsou tři kroky, které budu dělat každý den, hmm. a já bych ti řekl svoji, a každý den bychom si pinkli zprávu: Hej, zvládl jsem to, hej, udělal jsem to. Zase vytvoří to nějakou vrstvu navíc, která zajistí to, že to uděláme. Aha. Že dneska většina podnikatelů sedí v, sami v kanclu nebo dokonce ho, doma. V home officeu. Hmm. A vlastně, když něco neudělají, tak, tak tam není prostě, žádný ne. následek. A pak se to jako navaluje. Přesně jo? tak. No, tak jsem nešel cvičit, tak tohle se nestalo. Mm -hmm. Takže vlastně mít nějakého partnera, který na stejné vlně, s kterým můžete toho sdílet. Mm -hmm. A třeba trest byl to, že s ním konzervu psího že Což já jsem vlastně, bych nikdy nechtěl udělat. Mm -hmm. Takže, i když jsem musel prostě v 10 večer něco udělat, tak jsem to udělal. Mm -hmm. Pak jedno bylo, to už bylo. Jako pozit... Kdybyste jeden ten den neudělal, tak jako se konzerva. Přesně tak. To je dobrý, Pak, když jsme byli vlastně, už jsme začali koučovat s kámošem, tak jsme řekli, že půjdeme na Instagram a natočíme storíčko, že jsme srabové, že jsme to neudělali a že, že koučujeme něco, co sami neděláme. Já to Ty vole. Tak to je jasné, že nevynechám ani den. <laughs> vždy, že vytvoříš takovou jako uvozovkách zbraň, že vlastně tě žene ta vize samozřejmě dopředu, ale zároveň víš, že vynechat den není možnost. Mm -hmm. Dneska lidi nejhorší je fakt tohle. Já jim řeknu, oni třeba byli ve stejném oboru, marketingová agentura. a řeknu, hej, kámo, tohle jsem udělal, hmm. tohle mi fungovalo, šel jsem z nuly sem, když to uděláš, garantuju, že to bude fungovat tobě. Hmm. On, jo, jo, mega, mega, za týden. Tak co? No, den čtyři jsem to vzdal. Někteří den sednáct, den 23. tři. Hmm. Jako, cha, strašně moc lidí dneska to nedokončí. Hmm. Já vím, že, ne, nevím, jestli znáš, Ty, teď nevím, jak se, má 75 heart, se to jmenuje. Co je vlastně 75 denní challenge, kde máš jako nějaké, nějaké úkoly. Jo? Mm -hmm. A já jsem to vlastně dokončil. Russell Branson? Ne, a ne, ne. on je... A... Vzpomenu si, vzpomenu Pohodě. si. Hmm. Máme Andy Frisella. Mm -hmm. a... Tak to neznám. Hmm. Tak vlastně ten má obrovskou firmu a má podcast taky. A 75 Hearts se to jmenuje, kde vlastně máš nějaké úkoly, které každý den děláš, máš aplikaci, kde si to měříš. Super. Mm -hmm. A vlastně to jsem dokončil. Je to fakt náročná. A on říkal, A co že tam třeba? je tam, že vlastně máš dva 45-minutové workouty denně. To jsem ale to někde zahlídl, jo, to mi přijde super, jo, jo, jo. To mm. fakt jako, když chceš jako nastartovat tu svoji fitness cestu, tak tohle bylo mega. Jako je to fakt, není to sranda. Žádný alkohol, žádný cheat meals, takže žádné prostě mm. vlastně nezdravé jídla. A Myslím, že tam ještě, že vypiješ 3 litry vody denně, že hodně hodí mm. nepije dost. A myslím, že tam každý hmm. den uděláš fotku progresu. Takže pak hmm. jsem se podíval 1,75 hmm. a vidíš mega progres. Hmm. A on říkal, že prostě 90 něco procent lidí to nedokončí. Některý to 12x jako začnou znova. A přitom 75. A přitom jenom 75. To je jako hustý, no. Takže vlastně to, to mě strašně zklamalo. A když jsem začal koučovat, tak ten můj partner, John Ango, jak jsme o něm hmm. trochu mluvili, tak vlastně ten už delší dobu koučoval. A on ps, prostě mě začal chodit lidi na ty skupinové hovory, hmm. co koučujeme, a řekl, prostě vzdal jsem to den 23. Já jsem první měsíce to nechápal, jsem říkal, čím, ty vole, co se tam děje teď? Hmm. Oni mi řeknou, že mají takovou vizi, chcou pomoct své rodině, chcou zajistit rodinu, prostě vyloujou tam, srdíčko, tam, je prostě. tam srdíčko, úplně jsem z toho, wow, hmm. a on to den 3 vzdá. Jenom protože se špatně vyspal. Hmm. Nebo že to bylo o trošku těžší, že babička měla narozeniny. Hmm. A já mu řeknu, já to prostě nechápal jsem ze začátku. Fakt, bylo strašně těžké se nacítit ze začátku. Že já hmm. jsem byl takový, že pokud jsem si něco řekl, tak se to děje. Prostě tam není možnost. Hmm. A tohle chci, aby lidi vlastně udělali taky. Aby prostě, pokud fakt máte cíl, tak jediným způsobem, jak to nedokážete, je to, že to vzdáte. Hmm. Že mám lidi, co si dali cíl a trvalo jim to rok. Hmm. Ne 90. rok, ale vlastně teďka mají život, který nikdo nemá. I kdybych těch čtvrt milionů začal vydělávat po roce, tak stále je to velice pěkná, slušná částka na živobytí. Takže vlastně mně přijde, že ten člověk ten cíl dokáže tak i tak, pokud fakt to nevzdá, ale hodně lidí si slíbí život cvičit, pak jedou hmm. na dovolenou, bum, vykolají to. to pak cyklí, no. Hele, lifestyle a sociální sítě. Zajímavý téma, jdeme do něj. Ty jsi napsal jeden příspěvek na Instagramu 14 dní, které jsem si před pár lety ani nedokázal představit. Úplná svoboda, úžasní přátelé, kteří si vytvářejí svoji vysněnou realitu, stovky, náhod a first class life. Díky Vašku, že si to nevzdal a věřil si v sám sebe, když ostatní ještě ne. U toho fotky, tvého životního stylu, skoro, jako, skoro ty tryskáče, dovolený prostě, jo, a první řady na prestižních událostech a tak. Jak jsi se u toho cítil, když se rozhodl to napsat? Za mě právě to chci dělat trošku jinak, že člověk, když uvidí nějaký lifestyle ode mě, tak vždycky tam bude právě nějaký příběh z minulosti. Mm -hmm. Protože pokud bych dal čistě tyhle fotky a napsal si prostě, nevím, nějaké prostě motivační něco, nebo bych tam řekl, dívejte se na mě. Tak vlastně tam ztratí ten kontext. Že já tohle chci dávat čistě jako inspiraci. Proto tam připomínám, že jsem to nevzdal, když ostatní mi nevěřili. Hmm. Proto tam děkuju sám sobě, aby ostatní viděli, že to tak vždycky nebylo. Takže moje příspěvky mají většinou takovou message, abych nedával ven jenom ten lifestyle, a lidi si prostě myslí, že zatím není práce, že zatím není neúspěch, že zatím není nějaké strachy, že zatím není nějaké prostě zklamání. A vlastně proto já to tak dělám, ale zároveň vím, že hodně lidí kecná. hlavně tady v Česku, jako mluví o tom, ale no. sami to nežijí. Jo, takže já chci mít jako, hej, tady jsem začínal, teď žiju tenhle život, ale jenom o tom nemluvím na podcastech, ale opravdu mám jako ty potvrzení, že to tak je. Takže vlastně je to nějaká forma inspirace, většinou pro ty teda, protože to dávám na Instagram, tak kde je vlastně hodně mladých, hmm. tak tam mě to dávám, aby si oni řekli, ty jo, já to můžu že hodně oni mi pak napíše, ty jo, já jsem hrál počítačové hry a ty a teď jsem se rozhodl vymazat Instagram, TikTok, jo, strašně moc oni mi napíše, že už třeba měsíc nebyl na TikToku a to mě úplně hře u srdíčka, hmm. takže tyhle posty jsou spíš inspirace, a vždycky se tam snažím zahrnout nějakou edukaci nebo nějaký jako backstory, aby oni si jenom nemysleli, že prostě takhle žiju ten život hmm. a že zatím nic není. Já mi to přijde jako... D jako super ten tvůj přístup, líbilo se mi to, prodal jsem vlastně všechny příspěvky a jako mám z toho takový ten právě pocit, že je dobrý dát ten kontext, jo, protože hodně lidí to má, jako prostě dávají tam život, který nežijou jednoduše, jo, to je jakoby tak um, těžký, no. Uh. A ještě abych jenom k tomu rychle dodal, přesně jak říkáš, jako někdo to prostě nežije, i když prostě, jo, říká, že žije, a zároveň jsou pak lidi, co mají strašně velkou hodnotu, ale jakož nepoustujou ten lifestyle, tak bohužel nepřitáhnou i ty ostatní hmm, lidi, kterým by hmm. mohli pomoct. Jo? Protože hmm. když se někomu podíváš na profil a tam jsou prostě fotky sebe a jeho rodiny jenom, tak možná tam prostě ti mladí třeba nevidí o toho se chci účinnou inspirovat. I když ten člověk může mít neskutečnou hodnotu. Hmm. Proto já to takovou kombinuju, protože Chci zajímat ty nové lidi, co si řeknou: Ty jo, jak to, že má tohle? No, tohle bych chtěl. A pak díky tomu si mě začnou víc dohledávat. Takže mně přijde, že každý člověk, pokud má nějaký lifestyle, ať už je to jakýkoliv, tak by ho měl sdílet i to, že třeba napíše ve středu ráno, byl jsem si zacvičit. Hmm. Pro koho, kolik lidí je to nemožné, že v 8 mají být v práci. Hmm. A ty, když třeba dáš v 10 sem ve fitku, hmm. tak najednou někoho to může inspirovat, hmm. že si řekne: Tio, Ty jo, ve tady středu tady. může. Hmm. Jak to? Hmm. Jo, i tohle, že to nemusí být prostě, prostě nějaké jako peněžní lifestyle, hmm. že to může být i ta časová svoboda. Hmm. Může to být to, že máš fotku se šťastnou rodinou a řeknou si, ty jo, on je podnikatel. Jeho žena vypadá šťastně, jeho syn vypadá šťastně, to chci taky, jo? Jakože, a člověk se neváže jenom na prostě peníze, hmm. no nějaké takové jako dovolené. Ale že to může být jako cokoliv z toho života, co by nějak mohlo inspirovat ostatní. Super. Já třeba jsem v takovém stádiu podnikání života, kdy vlastně jako nemám luxusní věci, uh, i když asi bych jako mohl mít, ale všechno dávám jako zpátky do toho podnikání. No, abych to prostě jako násobil a tak dále. A mě třeba lidi píšou jako, tyjo, ty tady něco říkáš, že, že, tady jedeš biznis v nemovitostech, já jsem tě viděl v autě, máš jako jedničkového kaška, jen Říkám, mám no, jako, Stýčím se za něj. <laughs> Chtěl, jako hlavně mám po jinou káru, prostě mega, že jo, 50 cent a loket z okna, tak, ale prostě radši jsem teda do těch nemovitostí teď, no. Jsem vlastně jako fully invested jako investor, jo, který je prostě věč, věč, věčně švort, plně zainvestovaný. A, a je to vlastně, i cítím trošku takový ten tlak a právě tam dávám spíš ty věci, kdy ukazuju, že jdu do fitka, že prostě um, my taky dojíždí ta energie jako v pátek odpoledne, jo, a dám to storíčko o tom, co jsem všechno dělal prostě, jo, a jako ty kámoši mi právě tam daj ten like, mm -hmm. napíšou mi, hele, super, mám to stejně a tak. A třeba, moc dlouho kecám, ale poslední věc, o, my to natáčíme teď a na neděle a včera večer jsem si šel dát saunu. A natočil jsem předtím storíčko prostě, hele, nová sauna, prostě turbo, a vlastně poprvé bych ji ukázal. Já jsem to nepoustnul, to video. Proč? Asi, jako nevím, no, bych se styděl. Jako prostě, že někoho by to mohlo inspirovat, to by určitě, ale úplně jsem to necítil, prostě, nevím, ještě. Jo, je to takový, jako. Ale vlastně bych to už mohl dávat, jo, jako no, prostě, taky jsem ještě neukázal na, jako svůj barák, vlastně, jo. Říkám, tak jako si dávám, záleží, aby to bylo spíš jenom do zahrady nebo nějak část zdi. <laughs> A nevím, je to takový, jako by jestli vlastně pro ten biznis je důležitý to ukazovat, aby ty lidi to utvrdilo, jo, on to má. Co si myslíš? Jako? Já... Pro mě tak, tak, taky takový téma ano, zvláštní. Určitě. Vlastně, Za jako. mě, jak kdyby nevím úplně, jak to říct, je to sojičko v češtině, ale prostě vlastně ty to musíš ownet, jo. Warren Buffett je z nejbohatších mužů světa, je úplně v pohodě s tím, že má úplně staré auto hmm. a prostě vlastně jezdí do Makáče. Opět jako coca Ale on prostě jako si zatím stojí, že je skoro pišný na to, a to je na tom krásné. Hmm. Ale kdyby měl tenhle lifestyle, že řídí staré auto, že je ve starém baráku a styděl se za to, to je ten problém. Hmm. Takže ty, kdybys řekl, yes, jezdím si nejsánkem, hmm. protože můžu si za milion koupit jiné auto a jsem radši ten milion dal do biznesu, hmm. abych příště rovnil čtyři, páchnu, hmm. tak ty, pro, on si řekne, wow, wow. Hmm. Jo, já prostě lidem tak, jak je některé věci. Ani nevíš, jak se těším, já ho pošlu ze skály. Jako. <laughs> <laughs> ne, fakt. jsi to řekl přesně, jako by, mě, to je fakt jako ta disciplinovanost vlastně, jako by to ještě nekoupit, jo. A v ten moment, já bych si řekl, v ten moment, kdybych byl v, v té situaci, tak bych řekl fuck it a vzal bych si nějaké lepší auto, nemožná to ultimátní, aspoň na leasing, protože ty každý den, když do něho nasedneš, tak cítíš možná nějakou emoci, která ti vůbec nepodporuje. Mm. Jo, pak si možná stydíš tím autem řídit nebo cokoliv. Mm. Jo, a prostě vlastně těch 20 tisíc, co bys dal za leasing měsíčně, pásnu, tak vlastně je strašně levné v porovnání s tom, že bys každý den jel jak pán, že bys hmm. prostě pišně říkal, jaké máš auto. Takže jako ten princip je takový, pokud ti to nevadí vnitřně, skvěle, tak radši o tom mluv. Pokud ti to naopak se za to stydíš, tak buď musíš to nějak přerámovat, jak jsme si bavili, nebo naopak prostě musíš s tím něco udělat. Tak mám asi to, ale mám asi ocenění za 90, Day. 90 days challenge ano. Jako. Day is 90 day challenge a ocenění je že prostě si pořídíš to auto co chceš hmm. protože tohle je přesně to je krásný bod jako kdyby ty se za tohle stydíš a to je strašná škoda já bych naopak se cítila king jo, protože fakt já bych byl pišný nad... já jsem lidem říkal že já jsem vydělával skoro půl milionu měsíčně a jsem hmm. žil u rodičů Hmm. Já jsem neměl, já jsem nemám v řidiče, jak jsem neměl do 23 let. Hmm, jo, ale prostě říkal jsem to pišně, protože já jsem byl pišný na to, že každý vydělaný. 100 tisíc jsem dal zpátky do sebe. Hmm. Já jsem utratil 4 miliony za coaching. <laughs> to není... K tomu se taky dostane. To byl nějaký Tony Robbins, že jo, a, a všichni tyhle ty jako Přes... mega superstar Přesně světový. Jak... Já jsem byl na to tak pišný, že žiju u rodičů zatímco všechno dávám zpátky do sebe a do firmy. A prostě byl jsem na to pišný. A díky tomu se mě nikdo nemůže vysmát, že já jsem na to pišný. Hmm. Tobě se lidi můžou vysmát a pokud je to jako Spustí. Já spustí. odpovím na ten komentář, řeknu, hele, jako, jako správný investor všechno investuju. Ale mrzí tě to tady trošku. No, tak už si zasloužím tu lepší káru. <laughs> a to je ono. Tak mi to napište, zasloužím si nebo ne. <laughs> a to je ono, ty právě. No ještě rok, počkej, jako, je to tak, jako by mně to přijde, hele. City, emoce, ani tam není, není tam ego, nemám to ego. Chci prostě, to hodně času v autě, O, tak o, chci chcete na a i kvůli té technice, jo, prostě mi tam už blbne kabel, prostě, jo. Dívej, jakoby... stop, stop, ty se, u, jak kdyby, ty se u, u, utvrzuješ v tom starém příběhu. Hmm. Já chci, aby začal říkat, to je nový příběh. A dívej, kdybych byl na tvém místě, udělám to. Odpovím jednomu e-mailu, kdo mi napsal, že chce konzultaci, dám mu cenu leasingu a výše a každý měsíc si najdu jednoho, a tyhle coachingový, jeden člověk měsíčně mi zaplatí auto. A budu si jezdit jak king, tím způsobem, jaký já chci. Takže ten, dobrý, kdo hledá <laughs> kývají Ten, kdo hledá způso... <laughs> způsoby, je vždycky najde. Pokud ty se budeš utvrzovat, ještě počkám rok, to není chytré, teď utráce tyhle peníze, tak se v tom jak kdyby utopíš. Pokud si řekneš, jak si to můžu dovolit. OK, píše mi desítky lidí o konzultace. All right, dám yeah. si hodinovku na desítku, dám si hodinovku na pětku, na dvacítku, to je jedno. Mm. Dobře, dáš si ji na pětku, řeknu jako P příklad. Pětku bych si nedal, jasně, pade Ale, prostě. Mm. Dejme tomu, že to byla pětka, jenom ať mm -hmm. se dobře počítá. A vezmeš si auto na leasing za dvacku. Mm. OK, čtyři hodiny měsíčně budu koučovat, auto mám zadarmo, v Mhm. Mm a takhle přemýšlíš prostě, jak mít to auto dneska v uvozovkách, ne prostě za rok. Hmm. Prostě rok se budeš tahat v nějakém rozbitém autě a říkat si, ty ho zasloužím si lepší, ty ho zasloužím si lepší. Hmm, hmm, Fuck it. Jo, je to pravda, no, dobrý, dík. <laughs> ne, já už to řešil asi no, ve druhém nebo třetím podcastu, ale tak prostě já chci, abyste věděli, c, jako že prostě řeším teda ty věci, no, tak co, no, mě to A prostě... prostě baví žít jako otevřený život, jako na sítích, no. A to je skvělé, jenom hmm. prostě chci ti rozbít některé věci. Hmm. To, řík, to říkám no, jenom jsem říká, proč investuješ tolik do toho YouTube, co tam děláš, já říkám, pokud ty videa udělám kvalitně a budu v nich pravidelně dělat, hmm. tak dříve nebo později rozbiju ty vaše přesvědčení, že to nejde. Je to tak, no. A prostě vlastně já chci, aby, i když se známe chvilku, tak prostě vlastně cítím, že máš obrovský potenciál a v hmm. několika oblastech se limituješ nějakýma starýma programama, hmm. které byly pravda před 10-15 lety. Ty si zasloužíš mega auto, dívej, jak makáš, hmm. dívej, co jsi vybudoval, <laughs> dívej, kolik investuješ. <laughs> se dobře Prostě vlastně ty děláš <laughs> strašně moc kroků, hmm. ale pak věc, na které ti záleží, tak do ní neinvestuješ. Třeba hmm. lidi se mě ptají, bojíš si koupit ten nový iPhone? Hmm. Říkám ne. Hmm. O, ty jsi, proč? Protože mě na tom nezáleží, já nepotřebuji lepší jak kdyby mobil, protože v tenhle moment to nedává smysl. Ale zase mám rád třeba auta, tak si rád pořídím auto. Hele třeba s mobilem jo. Já jsem měl vlastně strašně dlouho jako desítkový iPhone, -a. A vlastně po šesti letech jsem si koupil novej, úplně novej, protože vlastně to jsou, jsem si to, že to je součást práce, nejnovějšího iPhone a prostě největší dělo, že jo, pročko a tak. A od té doby, co ho mám, tak prostě je to lepší. Víš, já, se jaký? Ale jako po strašně dlouhý době jsem si to vlastně jako dopřál, víš, jako je to, a, <laughs> a to... takový jako úled, ale prostě je to tak, no. A to mi přijde u tebe, že zase, <laughs> je to takový coaching, ale vlastně, hmm. že Hodně lidí má nějaký, můžeme to nazvat nějakou stupnici, jak se cítí dost dobří, no, že si něco zaslouží, jo? Mm. Někdo má to tak, že se cítí, že si skoro nic nezaslouží. A to mi přijde možná u tebe s některýma věcmi, že jsi dlouho jako nedopřál ten mobil, mm. že saunu si nechtěl ukázat, nechceš ukázat svůj domeček a takové. Mm. Ale vlastně, kdyby ty se cítil, ty asi to zasloužím, jsem dost dobrý. On to není domeček, on to je dům spíš, s velkým do, Ale chápu. A prostě, a prostě, bych chtěl, abys vlastně se začal cítit víc, že si věci zasloužíš. A hmm. to je něco pro lidi, co chci říct. Že těma věcma, co se obkoupujeme, naše štěstí by na nich nemělo závislet. Ty bys neměl mít šťastný, že máš auto nové. Ale to tak není, jakoby, takhle to neberu. Jakoby, určitě, no. ale jenom tak pro lidi, mm -hmm. ať si nespojují jsem šťastný, že mám tady auto, nebo mám mm -hmm. nový iPhone. Ale chci, aby se obkopovala věcma, co můžou trochu zvýšit tu jejich, jako třeba to sebevědomí. Nebo mm -hmm. jo, proto, já třeba si kupu, i teď budu se stěhovat do nového, tak vlastně se obkopovat třeba nějakou soškou, jo, nebo mm -hmm. něco. Se vlastně, co mi tak jako, že se budu cítit tak luxusně. Jo, a pro někoho to může být oblečení, pro někoho to vůbec není oblečení, ale je to auto, pro někoho to není auto a naopak je to postel. Jo, ať se člověk obkoupuje těma věcma, co pro něho jsou důležité, ne pro Instagram. Hmm. Jo, ty jsi ukázal saunu, prostě půlce lidí to je u, u západků, že nemají rádi saunu, ale hmm. třeba půlku lidí to inspiruje, že si řekne, ty ty můžeš mít takovou vymakanou saunu doma. A jedna věc, jako s manželkou za budeme tu saunu, já jsem vzal jako nejlepší standard, který je prostě mega dřevo, vlastně úplně tu největší palbu, prostě přes čtvrt to stálo. A beru to jako jednu nejlepši, z nejlepších investic jako za poslední dobu, jo. Če máme to doma, my nepijeme alkohol, nefetujeme, prostě, jo, nechodíme do hospod, prostě pro mě to ztráta času všechno. Ale prostě Robinek usne a my jdeme do té sauny a je to i networking, i vlastně pozveme kamarády třeba, sousedy a tak. A je to úžasný, jako doporučuju. Takže to je tak taky jako vždycky... Taky teď v novém. Hele, no, a, a, vůně dřeva po rozpální sauně, to je porno. Ne, to je fakt úplně jako, to jsem ani netušil, že to je tak, ale vezme ve si jako hodně kvalitní dřevo. Já vždycky zapomenu, co to my máme, ale je to jedno z těch nejkvalitnějších. Doporučuju uh, to světilkový nebe Aha. na ty neony, to je úplně mega, jako, že tam můžeš měnit ty barvy a zaoblený hrany. Já ti pak, když tak řeknu, já to mám fakt já, úplně jako, ti ne, to jsou určitě jako určitě, tak, takovýhle vychytávky a jako ono to pak jako nasčítá v té faktuře, ale stojí to za to, jako, když už, tak je to, tak je to pojďme, pojďme, trošičku dál. Uh, Tvůj projekt nebo společnost My Entrepreneur. <laughs> Řekl jsem dobře? Ano, ano se <laughs> hmm. hmm. Co to je? A je to v češtině nebo v angličtině? Je to v angličtině a vlastně ten název vznikl z toho, že my se soustředíme z velké většina podnikatele. V angličtině hmm. entrepreneur. Hmm. A taky se z velké, jak jsem říkal, 73 se soustředíme na nějaký ten mindset, nastavení mysli, ale... Hmm a myslím si, že posluchač už teďka chápe, že pod tím je hodně věcí, co jsme dneska probrali a to je ten mindset v angličtině. Takže my jsme spolu mindset and entrepreneur dohromady, takže má entrepreneur a vlastně, jelikož hlavně se soustředíme na zahraniční trh, i když teď jsme některé naše kurzy dali do češtiny hmm. a máme některé mentorship, no mentorové studenty v Česku, tak vlastně je to v angličtině, proto vlastně ten název takhle a to je ta firma, co jsme založili zhruba rok a půl po tom, co jsem založil tu svoji první hmm. a byla to nějaká odpověď na to, že mi začali hodně lidi psát, si jim pomůžu koučovat. Hmm. Já jsem je začal koučovat hodně na ten mindset a najednou jejich firmy začaly růst. Hmm. A prostě je to pěkné, že nejsem jenom ten mindset nebo jenom ten strateg, že ten strateg často tam chybí ten mindset, jo. Hmm. On ti řekne, najmi lidi, takhle je najmi, a už nechápe, že tam má strach, ty, který hmm. tě brzdí. Je jo, to a je. naopak hmm. ten mindsetový zase nechápe biznes, hmm. <laughs> jo. Takže vlastně my to nějak spojujeme dohromady a díky tomu to má takové výsledky, jaké to má. Mhm, mm mm -hmm. super, super. A to je jako, že se jde někam na chatu, nějaký workshop, to právě máme jako několik druhů, máme teda kurzy, uh -huh. které vlastně člověk si to může pustit kdykoliv chce, má tam uh -huh. i ty české titulky a pak je tam jeden až dva hovory týdně, jo, uh -huh. s náma, takže live, skupinově a vlastně může se odmňutovat a zeptat na jakoukoliv otázku, uh -huh. to je jedna forma. Druhá forma je ta, že vlastně je to jeden na jednoho, takže takhle klasicky a pak většinou dvakrát až čtyřikrát do roka. Hmm. Vlastně pronajmeme nějakou vilu, třeba pro 15 lidí, byli hmm. jsme v Chorvatsku, byli jsme i v Česku jednou v Anglii a vlastně tam se sjede 15 podnikatelů a tam vlastně čtyři dny, jako je to prostě mega deep, jo. Hmm. A tam jedna z těch, jako i aktivit je tak dechové cvičení, já jsem se tím nechal certifikovat, což je hodinu dlouhé dýchání cvičení. To je to brief diving, nebo na... Ne, uh, uh, breath, uh, breath work. Breath work, jo, Přesně jo. tak. Hmm. A vlastně Člověk se dostane do té podvědomé mysli a jak jsme se bavili o těch emocích, že hodně jich máme nespracovaných z minulosti, uh -huh. tak vlastně ty emoce výjdou na povrch a člověk je může konečně zpracovat. Že je v té podvědomé mysli, ne v té vědomé. Uh -huh. A to mi přijde jako s tebou, že by bylo třeba zajímavé se do budoucna na to podívat, protože uh -huh. mně přijde, že ty zažil, musel zažít takové psycha, jako nedokážu uh -huh. si to ani představit, tak jako silné emoční zážitky že vlastně možná ani o tom mluvit někdy nestačí, hmm. že to je velice povrchové, protože hmm. proto jako nějací psychiatři a psychoterapeutové, kdyby to je hodně o tom, že prostě jenom si takhle povídají, ale že tady ten dech ti pomůže jít do té podvědomé mysli hmm. a vlastně můžeš zpracovat nějaké ty staré emoce. Hmm. A to třeba u tebe cítím, že tam by mohlo být zajímavé v budoucnu, a to třeba děláme Zajímavé. na těch workshopech, hmm. a prostě někdo třeba kříčí a úplně pak k němu, jdu, co se dělo, a on řekl, že konečně si, jak kdyby dostal ze sebe ten stech, co měl na svého tátu, hmm. nebo naopak někdo nějaký smutek, někdo naopak se začne nestrašně smát. A když se tam co se stalo, tak řekl, že si uvědomil, jak byl na sebe tvrdý jo, hmm. poslední roky, že si to má víc užít. Jo, takže vlastně děláme tam různé coachingy, mentoringy, i to dechové cvičení, a to jsou 4 dny takový workshop, takže máme několik, jako Způsobu, jak člověk mm -hmm. s náma může se dostat dál. Super. Jo, to je hodně zajímavé, Tř Třeba něco myslíme, je to zajímavé. Já jsem hodně na tom jako s terapeutama a s různýma lidma vlastně jako pracoval, takže má uh, tam to toho dost. <laughs> <laughs> neštěstí. Ne, ne, já jsem hodně šťastný člověk. Já jsem se právě naučil i v té době jako být šťastný. Skvěle. Protože jsem si řekl, že nechci teď být jako uh, několik let nešťastný, než to srovnám. Skvělé. dobré slovo je, že se to naučil. Hmm. Jo, že to nebylo, koupil jsem si dům, tak jsem šťastný. No, jasně. jasně. Jak kdyby je to fakt nějaký přístup k tomu životu, nějaké přeprogramování, že fakt hodně oni si spojuje, že ty emoce štěstí jde zvenčí. Až budu mít po téhle práci, tak budu šťastný. Až budu na dovolené, budu šťastný, až budu mít auto. Koupí auto za týden, jsou zase nešťastný. Jo, že každý hmm. z nás má nějakou baseline, nějakou základnu, ke které se vracíme. Hmm. Takže ty koupíš auto, wow! A pak za tři týdny, za měsíce vrátíš. Teď každý tři týdny nový, že? <laughs> přesně, přesně. A pak prostě dovolená, wow, a zase zpátky. Hmm. Ale ty, co jsi řekl, já jsem se naučil být šťastný, hmm. ty jsi nepotřeboval nic, tvůj život byl podobný, no, stále byl ve sračkách, <laughs> jo, úzovkách, se neměl nic, no. ale vlastně dokázal se na to vnímat jinak a díky tomu si myslím, že i sedíš tady dneska, hmm. díky tomu tvému přístupu. Hmm. Jo, jo, zřejmě zře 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 ano ty jsi zažil takový ty světový megastar, jako je Anthony Robbins, že je naprostá legenda vlastně, jo. koupil si ostrov na Fiji, coach, podnikatel, uh, jaký program si u něho zažil, nebo byl jsi s ním osobně? Já jsem o něho měl vlastně v Londýně, to bylo taky jako první, to je 2019, pokud hmm. se nemýlím, to byl Unleash the Power Within, to je čtyření, myslím, že v Londýně, hmm. tam se jde po uhlíkách, to bylo mega. Hmm. A vlastně pak, jak jsem začal koučovat, tak já vždycky se ptám sebe, jak můžu být v tom nejlepší, no, jak se mm -hmm. učit do toho, kde je v tom nejlepší. Samozřejmě mm -hmm. za kým jiný za ním. Mm -hmm. A on má certifikační program, kde vlastně učí ty své techniky, takže vlastně tím jsem prošel, takže já jsem certifikovaný Tony Robincem to je a vlastně udělal jsem pár jeho dalších programů. A vlastně o a to... A stojí to fakt za to? Jo? Jak kdyby pokud člověk, jako není to lehké, protože... Ty techniky nejsou jako vlastně tak jasné, že ty musíš jak kdyby fakt být v přítomnosti odezírat, jo? pozorovat, hmm. jo, spojovat. Takže jak kdyby on ti dá jak kdyby ty nástroje, ale teď je na tobě prostě vypilovat. Aby se to stalo jak kdyby hmm. automatické. Jo, takže já jsem prostě šel a měl jsem stovky a stovky a stovky a stovky hodin coachingu, a ty nástroje jsem piloval. Hmm. Jo, takže někteří lidi tím projdou, ale vlastně vůbec jim to nic nedá. Protože jenom mají nástroje, ale nepoužívají je. Mm -hmm. Takže bylo zatím ještě tu na práci, ale jinak jako to, co on mi předal, bylo skvělé do těch začátků. Kolik to třeba stálo? Ať se divím, že vím, že to je jako brutální ty programy. To bylo asi 200-500 no, tisíc, teď už nevím. 500 tisíc dolarů? Ne, korun, no, korun, korun. Korun, korun, no. Tak taky, taky, taky je to... 10 až 20 tisíc dolarů. Víš? No, to, to je masakr. Uh, pak jsem viděl tvůj fotku. Russell Branson, což je takový jako asi marketingový guru, asi. jako lead gen expert, úplně ano. masakr. Jako. Tak u něho máš co? Jak kdyby on má ocenění, když on uh, prodává vlastně fanely prodejní, mm. No, mm. že můžeš si sestavit svůj prodejní fanu. A vlastně když, projdeš, když jeden ten fanou vydělá milion dolarů a více, mm. tak dostaneš ocenění on tě pozve na večeři a jako ve skupině pár lidí a pozve tě vlastně, teď to bylo na Floridě vlastně, kde třeba 7 tisíc lidí, tam je seminář a vlastně. 7 000, 7 000 lidí, tam je seminář, který zaplatí 2 dolarů, <laughs> vydělá půl miliardy za, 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 čtyři, za čtyři dny. <laughs> je to tak? A vlastně, takže já jsem vlastně, ta moje první firma vydělala milion dolarů zisk hmm. s jedním fanelem, a díky tomu vlastně jsem letěl na Floridu, potkal jsem s ním, byl jsem na večeři, dal mi ocenění, které mám v, v kanceláři. To je takže, vlastně, s tím, takže prostě mně přijde, že jsem si vytipoval pár lidí, které mě fakt zajímají a který, mm. te, kterým se chci dostat nejblíž a nebýt je Tony, Ježíš Maria, ale chci být čau Tony, jak se vede víceméně. Jo? Mm -hmm. Takže vlastně mně přijde, že se snažím a dělám vše pro to, Abych se stal tak hodnotný, že i ti lidi, které jsem jednoho dne nazýval své mentory, aby jsme byli kamarádi. Že jednoho dne, nebo tři roky zpátky, jsem Johna nazýval svého mentora, ten, který mám teď business. Že on byl můj první mentor, co hmm. mě učil, které jsem si zaplatil, a teď jsme hmm. nejlepší kamarádi. Takže no, tak vlastně tému... tím stejným způsobem, že jsem se stal tak hodnotný pro něho, že jsme začali trávit víc času už neplaceně. To ne, jo. Ne, John teď John. můj mm -hmm. business partner, mm -hmm. a díky tomu vlastně i on viděl tu hodnotu ve mně a začali jsme se víc kamarádit a teď se teď vlastně postupů dál. Úžasný, já to je nemlight, jako super. Myslíš si, že um, to mají ženy nebo muži v něčem těší? Nebo to mají obě dvě pohlaví, éc... nebo ono těch pohlaví teď hodně, on oh, nebinární, to tak je taky jako téma, ale jako, že nějaký pohlaví má jako nevýhodnější pozici, mně přijde, že strašně se to od, jako samozřejmě tam bude nějaký rozdíl, ale z, hrozně se to odvíjí od minulosti, zkušenosti, jak je č, č, co člověk jako slýchával jako dítě. Jo? Pokud žena slýchávala v, v minulosti, nejsi dost dobrá, tak ji to bude mega limitovat. Pokud hmm. někdo slýchával, peníze nerostou na stromě, musíš si je střádat, lidi kradou, tak tě to bude taky limitovat. Tak, skoro než ten jako to pohlaví, vydával větší hodnotu těm co jsme slýchávali v dětství, kým jsme se obklopovali ty zkušenosti. A pak prostě, co se týká mužů a žen, tak samozřejmě muži, hlavně ta jako mužská energie, je o tom fakt mít jasný cíl, jít si za tím, dosáhnout, postarat se, dát té rodině. Takže prostě ten je hnaný tímhle. Proto muž bez cíle leží na gauči a nic nedělá. Jo, prostě bez toho. Jo, protože pokud člověk nemá směr, hlavně muž, tak je úplně takový bez Naopak, žena je spíš, ta ženská energie je spíš o lásce. Naopak, vlastně vychovat ty děti, no i nás, jako podporovat. Takže zase oni jsou více hnanou většinou tou láskou. Takže oni, když jsou uspokojení láskou, tak ani nepotřebují jako dosáhnout obrovských cílů, třeba biznisově. Naopak, chlap hmm. může mít skvěle to doma, ale pokud nemá cíl v práci, neví, kam se žene, tak bude nespokojený. Takže jako cítím tam tenhle rozdíl a samozřejmě prostě ta žena, pokud chce mít jedno nedítě, dítě, tak je trošku jako ne úplně limitovaná, ale prostě najednou tam bude jako díra, hmm. kdy vlastně bude několik let jak kdyby úplně mimo toho, to třeba ten business, jo, pokud se nějak nerozhodne to vymyslet. Takže mě přijde, že ten chlap má trochu více jako prostoru hmm. i dělat více bude. chyb jo, a víc času trošku dělat ty chyby. Hmm, Takže to v tom zajímavé. vidím hmm. ty jen rozdíl, ale fakt, protože vidím ženy, které i koučují, co se trápí tím, že jsou prostě ty ženy, co jsou hodně v té mužské energie, cíle, jdeme na to, prostě dosáhneme cíle, prostě jak muži, jo, prostě mají tu mužskou energii, ale pak, a pak vlastně mají problémy ve vztazích, hmm. jo, že aby... Se, přesně, aby se muž a žena jako přitáhli, no, ty hmm. dva vlastně pohlaví, tak tam musí být mužská a ženská energie, ty opaky. No a když ta žena je mužská, tak znamená, že přitahuje ženské chlapy, co jsou víc feminine, víc té ženské energie, a pak mi ty ženské říkají, já přitahuji samé chlapy, co nemají cíle, co jsou emočně strašně. A já říkám, jasné, že ty jsi tak v té mužské, že přitahuješ jenom ty chlapy, co jsou... Takže jako v tom vidím nějaké ty rozdíly a... A vlastně člověk se v tom musí naučit jako fungovat. Mm -hmm. a, a třeba když se bavíme o té ženské energii, tak aby ta žena jo byla v té mužské, ale aby uměla vypnout. Jo? Mm -hmm. Přijde z práce, aby šla s kámoškama, aby šla na nechty, starala se o sebe, jo? Mm -hmm. takový ten self-care, jak tomu ženy říkají. <laughs> ok, ok. A já se vždycky uh, hostů uh, ptám vlastně na konci Rozhovoru podcastu, uh, jakou by dali nějakou golden message vlastně do té komunity, uh, vlastně která, která se dívá na ten, na ten podcast, tak uh, jaká bude tvoje golden message? Golden message je ta, že není to o tom, co víte, ale o tom, co děláte, co, o tom, co praktikujete. Takže než abyste tady tenhle podcast, nevím, jak dlouhý je, vlastně jenom prostě proseděli, třeba kývali hlavou, říkali si, že to bylo dobré, napsali ti, že to bylo skvělé, dali like, hmm. to určitě udělejte. Tak chci, aby si každý sepsal aspoň jednu věc, kterou aplikuje. Hmm. Jo, možná je to, že si se píše vizi, možná, že popřemýšlí o svém proč, možná o tom, že si zefektivní ten den, nebo je na i na sociálních sítích, možná se zeptá, jaké strachy si s sebou nemůže vzít. Hmm. Ať je to aspoň jedna věc, kterou si sepíše, dá do kalendáře, dneska, zítra, maximálně tenhle týden aplikuje. Aby fakt člověk nám pak napsal, tobě hmm. nebo mě a řekl, ty jo, viděl jsem tenhle podcast, díky tomu jsem udělal tuhle změnu dál, a díky to tomu tohle a tohle se stalo. A to nás oba udělá nejšťastnější. Hmm. No to nám dá nejvíc, než prostě vlastně, kdyby člověk jenom řekl, že se na to podíval. Takže to je nějaká message na závěr. Není to o tom číst knížky, poslouchat podcasty, dívat se na YouTube, že to dneska zvládne každý, dneska k tomu má každý přístup, dneska je to o tom poslechnout si to, sepsat si, co aplikujete a dneska to aplikovat. Hmm. Úžasný. Uh, já tě moc za uh, slova na závěr a uh, vy, milí posluchači, diváci, jste právě uh, doposlouchali nebo se dodívali na, na tenhle uh, bombastický rozhovor a já vám přeju, ať uh, žijete v, ho v hojnosti, podle Vaška, ať uh, vám to bylo co nejvíc ku prospěchu ať dokážete zvednout prdel a jít do té akce a ať se máte šťastně, vyděláváte rance, prostě jdete bomby a šíříte kolem sebe jenom lásku a pozitivní energii. Ciao. Jde se. Úžasný. <laughs> <laughs> wow, jsi na konci rozhovoru. Gratuluju. Už teď si vítěz. Jestli se ti tato epizoda líbila, tak ji určitě nazdílej na své sociální sítě nebo ji třeba pošli svým přátelům. Já i hosté budeme moc rádi, když se rozhovory dostanou k více lidem. Jo, a abych nezapomněl, tak určitě sleduj podcast Juraj Sutoris Show na všech sociálních sítích. Měj se fajn, Juraj.